Dnešním hostem u kulatého stolu je Radek Bakalář, kouzelník, mistr České republiky v moderní magii a tvůrce pořadu Revolution of Magic. Ahoj. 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 Koucím, čau, všichni diváci, co teď koukáte. Ahoj. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Měži, měži, dí, měži, že j k nám dorazil. Mám to kousek z českých budovic, no. Ty jako kouzelník, tak se hned nabízí první otázka. Kolik asistentek už si přeřízl? <laughs> Takhle, kluci upřímně, jelikož to na internet a mám přítelkyni s tou já jsem myslel, holčičku. A já jsem myslel samozřejmě jako to, kouzlo, tak to, no, to nejznámější. <laughs> Toto nevím, <laughs> co jsem myslel. Taky, jo, jo. Ja, já jsem si vzpomněl, jaký krásný fork, který se samozřejmě používá. Kolik těch asistentek jsem přeříz a, na kouz, a po kouzelníčku zmizel. Že? Takže to, <laughs> Ona to byla to jaký dvo, dvojství no, já, si to, já si to hlavně nepamatuju. Takže... <laughs> Tě, děláš vůbec, vůbec tohle kouzlo? To mi přijde jako jedno z nejznámějších. No, nedělám, nedělám. Vůbec. Ne, ne, ono totiž. Já jsem celoživotně, um, nebo když jsem začal kouzlit, tak mě samozřejmě jako bavili ty kouzelníci v tom fraku, protože v té době mě bylo 8 a hmm. nic jiného takového se nedělalo. Ale postupně jsem se snažil z toho jako vymanit. No a mě pak to začalo štvat, že to je jako všechno jednolitý a všichni jako ten fráček a takové ty šátečky. A tak jsem se s tomu snažil jako nějak bránit a já trošku to přeřezávání těch asistentek mám zafixovaný s tím letím. Takže není to můj šálek kávy, ale samozřejmě respektuju, jaký kouzelníky to fakt baví, mě moc ne. A máš asistentku? A nemám asistentku. Ne, ne, ne. Já jsem totiž čet, že to trošku vyšlo jako z módy, že už to tolik nebejvá, že by kouzelníci měli asistentku. <laughs> ne, vtipný, já mám asistenty. <laughs> já máš asistenty? <laughs> ne, oni teď mě zabijou, ale <laughs> už to... Já totiž je, ještě jsem začal tancovat. Já jsem začal kouzit v osmi letech a v deseti letech jsem začal tancovat street dance a víceméně vznikla skupina Budsite v té době Breakbeat v Českých Budovicích a my jsme byli taková ta betlová složka, my jsme jezdili betly. Fakt jakože ty souboje, v té době vyšel You Got Served, film taneční, koukně, je to, teď jsem zrovna tam vyskočil, je to z roku 2004, šílený. A to vlastně to tady celý rozpoutalo, takže to jsou moji jakoby, kámoši, s kterými jsme vlastně vždycky trénovali, trénujeme do A když jsem dělal show teď do divadla, na to turné připravoval, tak jsem je prostě oslovil a možná v tom to bylo jako zajímavé, mm. protože a, tam byly převážně, byla tam jedna jediná, jakoby, dejme tomu asistentka, je to tanečnice taky, co s náma tancovala, ale vlastně bylo to pětku jednej, takže pět prostě vlastně borců, který jedou street dance, breakdance, popy, na tyhle ty věci, já a, a jedna holčina, takže spíš mám asistenty, hmm. <laughs> to je docela vtipný. To, to je zajímavý, teda ta kombinace jako kouzelník, iluzionista a ještě tanečník, ty jsi hmm. dokonce že v, v rámci talentu jako kombinoval tyhle ty... Já, jsem, já to vlastně kombinuju i do teďka, no, všude. Jde, no, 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 je, je zajímavý, že já jsem dělal a za to mě jako neměli rádi v té kouzelnické komunitě a zároveň i v té taneční, když tam míš, protože ty tanečníci jsou takový víc, mi přijde a srdečný, nebo ten respekt si tam vydobí člověk opravdu tím soubojem v tom betlu hmm. a když umí, tak umí a je dobrý a všichni ho pláca, že je dobrý a v těch kouzlech to úplně také není, <laughs> nebo možná už se to změnilo v době, když jsem jezdil na soutěže, tak to tak bylo. A teď mi vypadla ta nit. <laughs> no kombinace. Jíla ta kombinace. No jo, a neměli mě rádi právě, protože já jsem na těch betlech tanečník vlastně jako používal ty kouzla lehce. A pak vlastně na těch kouzelnických soutěžích jsem používal ten tanec. takže hmm. jsem vzal z toho oboru vždycky to druhý, co ostatní neuměli hmm. a tím pádem jsem jako to střílel trošku takže vejš. Takže mě to hrozně. třeba i díky tomu si vyhrál to mistrovství České republiky v moderní magii, nebo tam si to nepoužil? Použil. Taky. Použil. Já jsem vlastně už na první soutěž, kterou jsem měl, která právě byla v roce 2004, mám za to, nebo 2002, teď bych, nevím to přesně, a, tak tam už jsem vlastně tancoval a kouzla. Hmm. Protože a, jsem to nikdy neviděl. Já jsem vždycky rád vymýšlel věci, které nikdo neviděl, to kouzla jsou to, od toho. A tohle mi přišlo jako fajn. A po té soutěži jsem zjistil, že vlastně se to lidem hrozně líbí. Že je tam taková ta přidaná hodnota, že třeba někdo ty kouzla úplně nemusí, a když je to na hudbu a ten člověk tancuje, tak tanec jako baví hmm. dost lidí, takže si na tanci. Hmm. A koho třeba nebaví ten tanec, tak baví ty kouzla, Jak je tam těch prvků víc, tak je to super. A zjistil jsem, že to do sebe krásně jako zapadá, že to jde. No právě, já jsem si říkal, jako kde, se vzala ta idea tohoto spojit. tak ty říkáš teda, že si vlastně to dělal obojí, tak si řekl, že když to nikdo nedělá, takže bych mohl být no, jako první. No, a ono to mělo průkopný. i výhodu, že jsem zkrátil ten čas toho tréninku, že hmm. vlastně jsem čas trávil na tréninku tance, čas na kouzlech, tak jsem to prostě propojil a ten čas se zkrátil a trávil jsem ty obě věci. Ale spíš vůbec ten odraz těch diváků mě přesvědčil, že tohle má smysl, že to je jako je vizuálně fakt pěkný a lidi to baví. A jak ti ty, ty diváci brali? Brali ti jako tanečníka nebo kouzelníka? Hele, to právě, asi nebylo úplně jednoduchý takhle určit, no. Protože v době, kdy jsem opravdu jezdil ty betly, tak jsem tancoval fakt dobře. A i tady pražský skupiny, který opravdu drtili tu scénu taneční, se mě snažili přetáhnout do Prahy, abych ho slyšel mm -hmm. jako tancovat. A mě pořád ty kouzla jako tahaly víc, protože jsem takový, jak to říct, rád středem pozornosti. A ten tanec sice, jo, ten battle, jo, ale těch tanečníků je fakt hafo a člověk musí fakt jako šíleně makat a nedosáhne nikdy podle mě na tu úroveň. A když na ní dosáhne, tak finančně to potom není tak úplně jako... Hmm. Živice jako tanečník je mnohem složitější a těžší. Takže když pak jako přišlo to lámání toho chleba v těch osmnácti, jako co bych teda mohl dělat, že jsem věděl, že do práce jako nechci, <laughs> do té klasické práce, kde se jako nechám zaměstnat, chtěl jsem prostě si nějak plnit ten sen, tak tam se to zlomilo a řekl jsem si, že chci být prostě jako vzelní, že si v tom vidím jako větší potenciál a víc mě to baví a naplňuje. A ten tanec už k tomu šel jako nějaký, nějakou cestou rovnocenou, už to bylo předtím. Takže... Jak je to finančně zajímavá profesor, být kouzelník v České republice? Je důležitý zeptat se na časový období, protože tak za, od března budeme... to není úplně zlatý mm. důl. Co si budeme povídat? A předtím před to taky nebyl zlatý důl. Ono zase, já jsem na tohle hrozně opatrný, protože to spektrum a tý finanč, to finančního zajištění v té populaci je hrozně rozdílný. A každý na to kouká jako jinak, mm. jo. A já samozřejmě teď se budu vyhybavit tomu, aby se stejně pak zeptáte na tu částku. A to nedělejte, protože je to umění, je to výkyvový, není to stálý. Takže jsou prostě měsíce, kdy vydělám víc než podnikatel, a jsou měsíce, kdy nevydělám vůbec nic. Mm. Že jsem fakt opravdu čistě závislý na těch živých vystoupeních. To je primární příjem pro z toho, co dělám. Takže je to takový nevyvážený. A u mě ještě je těžký s tím jako vít, protože já nejsem úplně finančně gramotný v tom si střádat. Mm. Takže, a teď už se mi to docela daří, protože mám kruce jednu e, krásnou ženskou, kterou mám doma, a tam je s tím pomáhá. <laughs> Takže super. <laughs> já myslím, že řekneš, ta, ta si polovinu bere skromně to <laughs> no právě, a drží, ano, jo? Ano, ano. drží kasu. Jo? <laughs> ne, já jí to dávám, já totiž pro mě ty finance nejsou úplně životně jako hrozně důležitý. A vi, vím, že ona to umí. Takže, a tím, že máme dcerku malou, tak, tak e, já to s radostí přidám. Já jsem tak vychovaný, prostě ten chlap jako by měl zabezpečit tu rodinu. Já budu na rohlíku s máslem, ale oni něco mají dobře. No a to řekni, jak se to teda teďka pro tebe změnilo od března, když většina veřejných vystoupení nemůže být? Změnilo se to extrémně. Změnilo se to vlastně tím ohlášením a zrušením kulturních akcí. Vlastně to je nepopsatelné. Až teď zpětně na to jako vzpomínám, tak to je. To bylo hodně špatný pocit, no, protože vám začne jako do toho e-mailu chodit, vzhledem k situaci asi chápete, vzhledem k situaci chápete a teď se to jako stupně, jde ten první měsíc, za chvilku během dalšího týdne už jde ten další měsíc a ten další měsíc a najednou vidíte, že jako tři měsíce, už čtyři, je všechno zrušený hmm. a ani se vlastně nemůžete zeptat, jestli to posuneme, protože nikdo nic neví takže se to jako převážně všechno zrušilo. A tady se bavíme opravdu jako docela o velkých penězích, protože máte i v tom roce, nebo aspoň u mě to je nějaký období, kdy to je silnější, kdy to je slabší a musíte s tím jako nějak tak počítat. A tady v tom případě to bylo to silnější období, takže pak nastupuje to léto, kdy to je klidnější, nějaký výstupka pak byly, ale bylo to teda hodně náročné. Bylo to hodně náročné i psychicky a, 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 tak o to směle dělám tohle a najednou prostě přijde někdo a řekne, ne, nedělej to, nesmíš to dělat, nemůžeš. Takže jako takový silný náraz, ale myslím si, že se z toho člověk nesmí poznat, jestli to můžu také říct. Zrovna <protože>, <laughs> jsem to přirovnání k tomu říkal, že člověk vlastně musí být jako ten vir, musí trošku mutovat a nesmí prostě zůstat jako v tom základním kmenu toho viru a být si jistý, že, to, že ty antibiotiky ho hmm. ale zmutovat a přizpůsobit se a trošku se jako a, změnit možná to myšlení a ten pohled na to. Protože s postupem času teď už cítím, že jsem dělal dílčí kroky, které v budoucnu budu hodnotit jako dobrý a bez tohohle, bez toho zákazu bych k tomu asi vůbec nerošel. No a to mě právě zajímá, třeba jak jsi se teda konkrétně přizpůsobil teď v té no, situaci. Oddaloval jsem jednu věc, <laughs> na kterou nebyl čas, protože jsem rodina a vystoupkám do toho natáčet Revolution Magic, nějak to celý dá dohromady. A tohle jsem třeba sunul jako před sebou, a tím, že se narodila i moje malá, tak, tak jsem necítil, protože ten, to je věc dílná, kde jsem chtěl jít na nějakou hranu jako to, co člověk dokáže a něco ve smyslu jako David Blaine. Hmm. A samozřejmě se tam, bych se tam vystoval nějakému jako docela i riziku, to, že by to nemuselo klapnout. Takže jsem to jako valil před sebou a teď, jak jsem měl čas přemýšlet a tak nějak jsem vůbec přemýšlel nad tím celým životem, tak jsem si řekl, jako proč ne, jako teď vlastně to tady celou dobu mám v té hlavě a ne, a ne, a ne, a najednou jednou řách. A chtěl jsem jako refreshnout Revolution of Magic, chtěl jsem dát něco nového, už se to natáčí dlouho, 6 let, 7 možná. A tak jsem řekl, tak jo, jsem prostě sednul, začal jsem to připravovat, sepsal jsem to a dal jsem dokupy prostě 10 brutálních věcí. A a teď je to v nějakém vývoji um, toho, že půjdeme natáčet. A opravdu některé věci nejsou dobré. Můžeš sponě jednu třeba nějakou prozradit, nějaký Pr snyk. Protože výš... my známe Davida Blina, víme, ano, co no, dělá. Tak jako no. jsou, tam, vezmí, ano, jsou tam inspirativní takový. prvky z, z jeho tvorby, a kdy třeba v nějakém tom díle se pokusím pokořit třeba mistra České republiky ve freedivingu, a ve hmm. volném potápění. A, a já úplně nechci jako dál navodit, protože ne? Ne? to jsou takové jako věci. Ale musím teda říct, že ne všech deset je šílených. Jo? Hmm. Jsou tam potom takové uh, náměty, jako že budeme i podhalovat třeba, jak fungují uh, nějaké podvody, uh, které se opravdu třeba i staly v reálu a jak fungují ani kapsáři, jak fungují... Uh, jo, takže budu tam ty díly, hmm. nechci to odhalovat víc, ale je to hodně zajímavý a vždycky se to pokusíme jako prolnout i do toho reálu, aby to nebylo jako teoretický pořád, hmm. ale opravdu, aby jsme ho jako udělali v reálu. Takže já budu v různých situacích a je to taky asi hodně zajímavý. To, to zní fakt dobře a myslím, že kapsářů tady v centru Prahy jako je, je, najdeš dost. Je, no, no, já si myslím, že... A já totiž ještě to mám v toho kapsáře v sobě zakouran, protože myslím, že to byl taneční kroku tady úplně první, velká soutěž, kde jsem se dostal do finále, byla nás tady sedmička tanečníků a my jsme nějak přijížděli metrem a já měl telefon. A měl jsem, to už je fakt taky dlouho, dva, dva sedm třeba rok. A takový ten, jak se jak vyjede. Jo? Tak, to bylo, mm. za ten, tak to, ču, byly ty tlačítka. Mm. Že? Krásný barevný displej už. A, a no a já nastupal do metra, zacvaknul, dal jsem se to do kapsy, vyjel jsem, no, vystupal jsem do jsem po eskalátorech, šel do kapsy a telefon jsem neměl. Že jo? asi chápete, že pro mě jako kouzelní no. to byl jako silný moment. Mm. <laughs> takže tam to ve mně jako zůstalo, takže tady, tady se pokusím to nějak jako si vykompenzovat vnitř. Vrátíš jim to. Ano. No, no třeba ne. No, no. třeba to vrátí oni mě ještě. To je možný. <laughs> takže tak, no. Takže to byl tvůj nejúspěšnější trik, ani doteďka nevíš, jak to udělal. Uh, nechal zmizet telefon, se svůj telefon. A nevím, jestli to byla asistentka nebo asistent, ale povedlo se jim to. <laughs> jak ty koukáš na Davida Blaina, my jsme teďka hodně sledovali poslední jeho kousek, byl to, jak letěl na těch balonech. Předtím samozřejmě vydržel pod vodou, já nevím, 17 minut, nechal na sebe střelit kulku. Další věci, jak ty koukáš, na tohle je no. vlastně trošku jiný kouzlení. Je, je, to, je to skvělý. A myslím si, že to je to, proč já jsem se i vrhnul teď do toho uh, projektu, co chystám. Protože si myslím, že je důležitý, a v historii to tak bylo, že kouzelníci víceméně se vystavovali určitýmu riziku. A právě i jsem nad tím přemýšlel, že teď to spadlo do nějaké hrozně komfortní zóny. Teď, když jste jako kouzelník, tak prostě vlastně na AliExpressu si koupíte nějakou krabičku plastovou a pak jdete na pivko. A, to a teď ne, ale mm. a děláte, že jste kouzelník a můžete si vlastně i tak nazvat. A možná to třeba i lidi tak budou brát. Ale právě mi to jako chybělo. Chybělo mi, že jako nějakou intenzivní přípravou jdete k nějakému cíli a je to riskantní a to ten Blane prostě dělá a má to zmáklý skvěle. A i to, do jaký míry je to opravdu uh, tak nebezpečný, anebo do jaký míry je to z části trik, do jaký, ta zma, to zmatení, že vlastně vy nevíte, co, co, to je, je podle mě úplně skvělý a to je důležitý. A proto jako já se uh, na to chystám taky a myslím, že to je důležitý pro to, aby to kouzelnictví a ta magie jako, jak to říct, přerostly do této doby a ten směr od toho byl nejasný, že to prostě funguje. Jo, je to skvělý. Hm. Já se omlouvám, no, jsem si zase dal režim letadlo. Hm. Ti to vybroje, ti to když, ruší. ale kluci, ne, ty ho nebude vám vadit. Můžeme dát pauzu, když to nebude vadit ne, ne, Ale já vám to vysvětlím. 18.20 mám budík, upozornění, a každý den říkám svoji ženské 18.20, že ji miluju. <laughs> tak to, <laughs> to, je, hezký. to je hezký, tak to ji napiš. Můžu ji zavolat. Jo. No. Hele, ale to už, to, dobrá inspirace. to už je třeba to, to je rok. To Ono to vzniklo, možná i pak řeknu, pro... Ježíš, to bude... Je, mi to vůbec nedošlo, že to je takhle zase na časovo. to stalo na vystoupku, že jo? Takže... No a má hlasovou schránku, skvělý. Taky to musíš zamluvit. Ne, to ona neposlechne si nikdy. Tak, já jí to teda to, to na... Napíšu, musí jí to napíšu. Musím to, napíš. buď říct nebo napsat. To je... Jakoby... Jak dlouho, že už to funguje? Jestli ti to nevadí, tak bys, tak, bys, myslím, že tak myslím. to tam mohli nechat v tom podcastu. To, jo, to si myslím, že je hezká inspirace tohle. Uh, ono to vzniklo úplně náhodou, a ta upomínka byla na něco jiného, a uh, moje přítelkyně chtěla vědět, co to je. A já jsem to sám nevěděl. <laughs> říkám, na mám upomínku, abych ti řekl, že tě miluju. A vlastně pak jsem ji nevypnul a začal jsem to říkat každý den a teď hmm. se z to stalo úplně už jako, uh, že i třeba zavolám a říkám, no super, tak? A poslouchá, hmm. jako, <laughs> říkám, no tě, ahoj, papa. A se mi na vystoupení a při vystoupení říká se hrozně omlouvám. <laughs> <laughs> Takže lidi to vždycky pochopí a mně se to líbí. Je to jako, jako hmm. že si co je smutný, no to že je super, ale. telefon, ale... <laughs> to ne, ne, tak, tak to je super, ale že... Každý den, no. <laughs> no. tak nemůže se stěžovat, že jí to dostatečně říká. Přesně tak, hmm. Přesně tak. A vzniklo to tak nějak samovolně, tak jsem to nechal a nesmím si to vypnout, ne? nesmím to odmáčknout, to naučený už je to jenom. Když je domění telefon, tak... No, tak, tak. to, tam musím musíš nastavit, musíš no, nastavit. No, no. já si to musím nějak možná na Google jako propojit, aby to, aby to nezapomněl. Znám se. No, bavili jsme se o Blainu. Takže u mě má obrovský respekt a myslím si, že to pro budoucnost kouzela magie je velice důležitý. A je to paradox zase v tom, že se zvracíme do historie. Že vlastně, a je to všude, je to v módě, je to v jakýmkoliv oboru. A Vlastně, že vy si myslíte, že jdete dopředu, ale měli byste čerpat z toho vzadu. Já třeba osobně vymýšlím kouzla do Revolution Magic občas, takže vezmu knížku, která je z roku 1860, a, a hledám tam nějakou inspiraci v těch kouzlech a pak se to snažím modifikovat do dnešní doby, aby to fungovalo. A právě ta historie, si myslím, že ukazuje, že takhle ty kouzla fungovaly na ty lidi a přitahovaly vždycky a to nebezpečno přitahovalo, takže to by tam nemělo chybět. A nic takového tady nikdo nedělá hlavně můžu s hrdostí potom, až to dělám, říct, ale to tady asi nikdo ani jiný neudělá. Hmm. Je součástí toho i třeba jako eskapologie? Já myslím, bude, že... no, bude jo. ale bude v... <laughs> bude v prostoru, kterým to nikdo nečeká. <laughs> Takže... <laughs> Takže, bude tam taky, ano. ano. A, a já, nevím, jest, jest, já, nevím, jestli, jako průkopník tohle byl, byl Houdini, nebo, nebo, to byl už jako někdo předtím. Samozřejmě a... dělalo se to předtím, ale Houdini mm -hmm. má obrovský podíl na tom, a ono máte takový ty, jak to říct, ty, kteří na tom pracovali jakoby od píky úplně, učili se zámky otvírat, což bylo taky, hmm. ale pak máte ještě ty, kteří to opravdu hodně zpropagovali a to byl právě hudíny a to měl i skvěle zmákl, zmákl, zmáklý marketing, takže pro toho všichni znají a, a klobouk dolů před ním. To je taky velká historie, ty eskapologie a ta taky vlastně pomalinku šla úplně do ústraní a vystřídala lidi prostě hmm. opravdu jako takový ty kouzlíčka na pohodičku. A tak jsem si říkal, že to začal jsem na tom taky pracovat a je to zajímavý. <laughs> no, já jsem si právě říkal, i když jsem koukal na Davida Blaina, na to jeho poslední číslo, a pak jsem si vlastně, aby jsme se o tom mohli bavit, tak jsem si jako nakoukával ty jeho předchozí, který jsem třeba některý ani neznal. A říkal jsem si vlastně, je tenhle člověk vůbec iluzionista, nebo protože to, co tam dělá, je spíš nějaký jako extrémní, mm -hmm. spíš bych to nazval jako extrémní sport, mm -hmm. nějaký jako překonávání mm -hmm. sebe, pokud teda to všechno nejsou jenom triky. Tak, tak v tom případě by byl iluzionista <laughs> jako dobrý, mm, mm, mm. A, ale, ale na druhou a i ten vlastně Houdini, pokud to jako nebyly triky, pokud fakt teda on se nějak z toho dostal, tak co je pak uh, ta hranice mezi kouzelníkem, iluzionistou a nějakým Je to podle eskapologem, jenom? extrémním sportem? Je to podle mě jenom o to, jak si to určí ten divák, nebo kam, co ten, co ten kouzelník chce tím daným číslem jako říct. Jak to představí Tak, vlastně. tak. Je, Jak to představí, hmm. ale myslím, že jako, jsou tam samozřejmě obory eskapologie, řekl jste, hezky, je to přímo obor, který se si zabývá vyprošťováním se spout, zlán, řetězů a tak dále. Pak jsou tam různě mikromagie, jsou malé věci, že? Jo? takže... Uh, to, že Blaine nebo Houdini dělal eskapology, neznamená, že neuměl kouzla s kartama, uměl je skvěle, a, ale jeho táhla víc ta tá eskapologie, taky víc tlačil. Jo. Takže říkat o tom, že on je to čistě ten eskapolog, já si myslím, že dobrý kouzelník by měl umět fakt všechno, Hmm. A něco mít teda víc rád. <laughs> to je tak nějak, asi Já jsem nevíc, koukal nevíc. i nějaký videa, kde se lidi snažili vysvětlit, jak to dělá. Hmm. A třeba to, jak je pod vodou, tak tam byly nějaké teorie, jak by se to dalo udělat, hmm. i kdyby vlastně ten dech nezadržel hmm. tak dlouho. Ale třeba to, jak on dokáže vyzvracet ty žáby hmm. nebo si propíchnout tu ruku, tak tam vysvětovali, že to je vlastně reálný, hmm. a že to chce hrozně tréninku, a i taky o zapření, hmm. Že třeba u toho, jak si propichuje hmm. tu ruku, tak tam někdo říkal, že jako několikrát si to musel také propíchávat aby se mu tam vytvořila ta. Jako – No ne, no je to právě vtipný, že to vždycky většinou někdo říká, mm. <laughs> ale nikdo z jeho týmu to neříká a neříká to on. No, a jasně. to je právě na tom krásný, že to, že to někdo říká, může být pravda, mm. ale vlastně taky nemusí. A, ale už to, že někdo má potřebu na to říct, přemýšlet, no. jenom, jenom si představte situaci, neříkám, že to tak je, ale představte si situaci, že to je trik. Hmm. A přijde někdo renomovaný a řekne, že si to musel prostě 40 krát propíchnout, aby to propíchl, tak to je podle mě skvělé, jakoby <laughs> to pocit stěli, no. tý iluze, jo. <laughs> ale nebo si to propíchl a řekne, no, oni na to přišli, ale zkuste to taky. <laughs> <že>? <laughs> a nikdo to neudělá, takže je vítězný, ale, ale to je na tom krásný. A samozřejmě to nezazlívám vůbec nikomu, je dobře, že to diskutují, je dobře, že se to probírá, protože to bylo v historii vždycky. Kouzla prostě zbuzovaly ohromné emoce a diskuze, a někdo tomu věří, někdo ne. A a, a, ale nikoho to nenechá chladný. Vždycky to jako rozbouří nějakou, nějakou energii a to je super. Ty jsi taky jednou v rozhovoru pro Tempest řekl, že v celé historii iluzionismu vždy dobří iluzionisté spolupracovali s věci a využívali nejmodernější technologie. Ano. Děláš to taky a můžeš uvést nějaký příklad třeba z historie, co už, co už jako starý kouzlo nebo takhle, kde využili jako něco, co bylo v té době úplně moderního, co spolupracovali no, s věcem. Chytrá otázka a tím, že já jsem říkal, že se do historie vracím, tak vlastně už jsem odpověděl předtím. Nemůžu úplně říct, protože bych samozřejmě, ale dělo se to celou dobu. Dělo se to celou dobu a vlastně, když se vezmete ty nejmodernější technologie a, to kouzlo jako takový, tak v té historii byly zlomový elektrika, že jo? já nevím, nějaký vlny, vysílačky, tyhle ty věci. To prostě postupem času samozřejmě se modifikuje a ty kouzelníci to využívají. Tam je důležité si říct, že to není vždycky, že je to na tom kouzelníkovi, jak to uchopí, protože některé věci samozřejmě díky dnešním technologiím byste vlastně dali levou zadní ale to by pak asi zase ztrácelo úplně nějaký smysl tohoto dělat, takže to už si musí říct asi ten kouzelník sám v sobě a hlavně být smířený s tím, že bude vystupovat naživo a že tam mu to nikdo neodpustí, hmm. ono totiž jako kouknu na video hmm. a pak ho vypnout a říct já to víš, to jo, ale pak na to na to živo je to jiný, takže tam to jsem malinko odbočil, ale využívají se určitě a <laughs> někdy se využívají ty věci na úplně jiné věci, <laughs> což taky se mi hrozně líbí, že kolikrát by vás to ani nenapadlo, a co <laughs> se dá na něco použít, jo. Tak. je to moderní věc, hmm. ale nevidím do toho úplně, nemyslím si, že by to tak nějak teď bylo tím trendem. Myslím si, že spíš se to vrací k tomu, že se vrací do té historie a, a, a jdou, jdou tím stěnem nějakýho drillu, tréninku a... a Hbytosti, prstů a tak dále. Protože to si myslím, že je takový základ. No. Je to takový malý podvod, ale nemůžu asi k tomu říct víc. Je to, je to, je to je ošemetná otázka. Hmm. No. Mohl bych si naběhnout Jestli. sám na sebe, na někoho, na kolegu ze zahraničí, hmm. co já vím, jak to dělají, to je jejich věc. A tak když to jako hodně zobecníme, tak, tak vlastně fyziky a optiky se využívá při skoro každém triku kouzlu. Hmm. To jako se využívá Fyzika, žoga, gravitace a tyhle ty věci ano, ano, a nějaký ano, ano, jako ano. I ta optika, vlastně to, že to prostě působí nějak na to, diváka, mm, tak, mm, tak, takhle to ještě jako obecními, tak vlastně v jední obory se teda využívají po každém. Určitě. A, a, v mém případě samozřejmě i obory, které nejsou úplně vědný. Uh -huh. <laughs> Ať se to zdá jako neuvěřitelné. tak já čím, já jsem začal kouzlit, tak jsem přišel o iluze. moje právě. věc. O Ježíška, <že> o tak. <laughs> Ale postupem času jako člověk jako dospívá do nějaké fáze životní a Ono, když se vám prostě u stolu stane několikrát, že si jen tak ze srandy dostáhnete karty a řeknete někomu, vytáhněte si kartu, jestli to bude trojka srdcová, tak ji tam rovnou vraťte a já jdu dál. A ten člověk si prostě ji vytáhne a vrátí a já jdu dál. A stane se vám to jako hodněkrát tak pak jako si vy sám jako řeknete, hele, tyjo, tak asi jako super. Tak mm -hmm. možná, možná, mám jako naděleno trošku víc, než, než, nějaký jiný kouzelníci. A, a nemůžu na to samozřejmě úplně 100% spolíhat, ale nějak, nějak cítím, že to, je, že, to je, mm -hmm. že, to mám víc než ostatní a, a děkuji, nevím kam. <laughs> Takže tak, no. Jaký máte vztahy třeba v české komunitě kouzelníků s ostatníma? Já znám třeba další tři české kouzelníky. Znám mm, mm. Ondřeje Pšeničku, mm, mm, mm. Michal Nesveda ano. a Tomáš Jáno ano, kouzelníka. Já. Nikoho dalšího podle mě už neznám. Hele, ta komunita je. je já už teda upřímně se v ní nepohybu naplno jako předtím, protože to bylo celý moje mládí, já jsem jezdil vlastně na soutěže, připravoval jsem programy a, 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 bylo to jako ty získávat ty poháry a, a ty, ty, medaile bylo pro mě jako úplně skvělý, já jsem přijel největší král prostě, <laughs> s pohárama, s prvníma místama. Ale pak vlastně jako začnete procitat, že to není to, co chcete dělat a tak jsem se pomalinku začal víc soustředit na ty diváky, než na ty kouzelníky, protože on je rozdíl dělat kouzlo pro kouzelníka a dělat kouzlo pro diváka. A to pro diváka mi přišlo jako víc sympatický a přišlo mi taky přirozený. Jo? Protože proč bych měl dělat jako kouzlo pro kouzelníky? Hmm. <laughs> to je přeci jako na hlavu. No to koukají úplně jinak. <laughs> tak, až. samozřejmě. Ale jako vůbec věci, které fungují na kouzelníky, nefungují na lidi jo? Hmm. A, obráceně. Takže a to je asi jako ve všech možných oborech. Takže já jsem začal víc soustředit na ty diváky a z té komunity jsem pomalinku jako vyplaval. Ale samozřejmě zůstaly tam nějaký vazby, právě třeba s Ondrou uh, se známe od mládí, protože jsme se jako potkávali na těch soutěžích a se ho porážel všude. <laughs> Ale on pak samozřejmě odletěl do Ameriky a, a porazil Penátelera. Dokonce třikrát. A to se nikomu nepovedlo. Se přišel se skvělým nápadem a. a On byl vždycky profesorský typ. Jo. On měl vlastně obrovský knihovny knížek a, a, on se v tom liboval, on si v tom čte. A, a, já jsem spíš takový zase, že jako jdu z na trh. A, a to. Ale on je právě hezký, jak, jak máme každý jako jiný, jiný, to vyvážení toho, co chceme. On prostě ty karty miluje a pro něj jsou ty karty úplně jako středobod ve smíru a dokázal to tím, ukázal to tím. Hmm. A, a pro mě to je zase trošku něco jiného. Ale pak si říkal, ještě Michal Nesveda znám, Tomas Jana taky a to je všechno. To je všechno. Jo, jo. No, takže s tím, ty já vím o nich, tak nějak hmm. vím, vždycky mi někdo třeba pošle, že by dal nějaký video. Ale já mám takový pravidla, že jako uh, ve chvíli, kdy koukáte na konkurenci, taky máte, Vy, chvíli, kdy nekoukáte, taky jako nemáte. no, hmm. já se nechci ani ovlivňovat, protože uh, mě v kouzlech ovlivňují spíš věci, které se dějou okolo mě. Když pak právě začnu třeba, mám tendenci potom zabřednout a koukat na nějaký zahraniční kouzelníky, tak pak, když přejdu do zkušebny, tak mě to ovlivňuje. A dost často třeba vymyslím věc, která je tomu dost podobná a to se mi jako nelíbí, takže mm -hmm. já se snažím spíš čerpat z jiných oborů a nějak si skládat jakoby svoje věci, ale samozřejmě chápu, že ne, člověk nevymyslí jako něco úplně nového sám, že nás je na světě hodně <laughs> a tvrdí, že tohle je moje, to jsem vymyslel, jako je, to je taková sebevražda, to bych nedělal. Takže takhle funguju já a zatím to asi jde dobře, no. <laughs> Existují i pro nějaké jako mezinárodní srazy kouzelníků, kde se kouzla mění nebo prodávají? Uh, je to tak, kongresy jsou, já jsem byl na dvou, třech na Masters of Magic, je krásný kongres kouzelnický. Je to takový, jak, jako, přijedete jak do davis, jak, no, všude postávají prostě divní týpci, prostě i, i, holky samozřejmě, abych je neurazil, ty kouzí taky nějaký. A, a tak nějak pořád jako dělají divné věci, a, a, ale je to hezký, že si jako rozlídete a zjistíte, že, já mobil, jo, no, to. ale že jako nejste sami, jo, že, že, jako jste přijeli do, do, do toho prostředí, kde jako vidíte, že těch magorů je tam víc. A tam můžou jenom kouzelníci nebo diváci? jo, jo, převážně kouzelníci, teda aspoň doufám. Tak to tak vždycky bylo a doufám, že to tak zůstane. Teda, jo. A to je jako, a... jak poznáš, že je člověk kouzelník? Musí ukázat už má... ústupu trik, jo? No ne, máte, máte třeba Český magický svaz, ten združuje hmm. kouzelníky a nějaký legitimace a tohle. Ale samozřejmě myslím si, že dá se tam dostat, jo. Ale nestojí to úplně málo peněz zase pro úplního lajka si myslím, je na dovolenou, jako hmm. na tři dny, která, která stojí jako dovolená, deset dní někde u moře, potom uh, si to rozmyslí. Asi. Což je dobře. Já si myslím, že tohle by tu hodnotu mělo mít, protože uh, to tajemství by se mělo držet. A ono tam se úplně neučí jenom ty kouzla, ale líbí se mi spíš na tom, že tam povídají opravdu ty ti úspěšní kouzelníci z těch různých svě jakoby světových stran o tom, jak vlastně jako brandujou, jak, vůbec dneska jako vystupovat, jak, jak vypadat, jak to ukazovat těm lidem, a což si myslím, že je hrozně potřeba aby se to někam posouvalo. Takže to mi možná dává víc. Já ani tam nejezdím moc pro to, abych se tam naučil nějaký kouzla. Já si chci vždycky nasát tu atmosféru a vrátit se a toho hned jako využít. Chodím tam s notískem, jenom, jenom si dělám, poznámky a, a pak přijedu a den ve zkušebně uh, a vymýšlím. No, to je boží, to je jako boží pocit. No. To je skvělý. mě by zajímalo, jestli tam bylo někdy nějaký kouzlo, který si řekl, tyjo, tak tohle se musím naučit, ať už sám na to musím nějak přijít, jak to udělal, mm, mm, anebo vyloženě si řekl, Kolik? A už si jako tam e, dolara má. Tyjo, tohle, je to stane se občas jako, že, že fakt nevíte, chvilku, hmm. ale je to chvilku, protože <laughs> ty kouzlo fakt dělám dlouho a... Je to jako všechno na podobný princip? Není to nekočí? úplně na podobný princip, ale já jak to popsat. V jeden moment se vám, nebo aspoň mně, otočilo myšlení, jakože opravdu a ne, nic nejde, ne, neexistuje něco, co by nešlo udělat. ať <laughs> se to zdá jako šílený, tak to tak je. Já jsem rád, že to se mi promítlo i do života, a proto dělám to, co dělám, což je jako hezký. To doporučuji všem, je to skvělý. <laughs> Otočit to, a že, když si nastavíte mozek, že jako to fakt jde udělat vždycky, tak tak to jde. A, takže ono to tam trvá chvilku, jo? že třeba se ukáže kouzlo, nebo někdo tam přijde nějaký kouzlo a byl, wow, a i to je jako je skvělý, protože to já samozřejmě nezažívám už. Jo? Tím, že jsem začal ty kouzla dělat, tak, tak už jako málo kdy řekl, ty jo, jak se to udělal. Někdo třeba jako na vystoupení, počuji karty, jak je co ukážu. Hele, takže, já to rozdělím do tří hromádek a vždycky, jo, tak jo, tak mi to ukáž, to je hezký. <laughs> <laughs> a, ať se jako taky pokochám, ale většinou to jsou to ty samé kouzla. Tady opravdu se stane, že jako zažijete na chvíli, zase, nebo já ten ten wow efekt, co zažíváte vy u těch kouzel jako diváci. A to je příjemný. Ale je to jenom na chvíli. No. <laughs> Protože to trvá prostě chvíli, no, než si jako zpětně zhodnotím, co dělal, co říkal a, a už vím. <laughs> a koupil se někdy nějaký kouzlo? Uh... Pardon, že vám přerušujeme poslech podcastu, ale rozhodli jsme se vám něco důležitého sdělit. Tady by byla normálně reklama od YouTube, ale my máme něco důležitějšího. Založili jsme projekt Vize, na kterém jsme dělali posledních pár několik měsíců a ten se věnuje investigativním reportážím a dokumentům. Stačí jít na www.chcivizi.cz a tam se dozvíte více a Patrik tomu má ještě něco, co vám <laughs> chce říct. No jasně, je na, tom, na té stránce crowdfundingová kampaň a tam nás můžete samozřejmě podpořit, budeme moc rádi, protože uh, jinak ten projekt asi nevznikne. Podpořit nás můžete tak, že si vyberete nějakou ze nabízených odměn. Jsou fakt zajímavý, úplně unikátní a není to jenom jenom merch. Podívejte se na www.chcivizi.cz. Díky. Díky. To byla dobrá otázka. Já se kouzla nesnažím kupovat, protože mám nějaký vnitřní pocit, že to kupuje zároveň třeba 100 000 kouzelníků na celém světě. Já mám rád takový trošku tu originalitu. Takže spíš nekupovat, ale možná nějaký jako... Třeba předmět nějaký kouzelnický, jako co pak můžeš využít. Kouzu. No snažím se spíš věci vyrábět, snažím se nad tím jako přemýšlet a nemám rád tyhle ty strojové nějaký výrobky, a Ale jsem to říkal na začátku. Ne, prostě karty karty kouzelnické máš? Mám, ale mám jako karty normální, jako ne kouzelnický, mám, mám, ne že by existovaly kouzelnické karty, existují, <laughs> samozřejmě existují. Ale já je mám jako normální bicykly a dělám s nimi prostě od začátku, hmm. protože v době, kdy jsem začínal a David Copperfield házel Esa na stůl na televizi v přenosu, tak měl bicykly, vlastně červený hmm. bicykly a to, to jako mě jako dítěti tam zůstalo. Já, I kdyby asi vyšly lepší karty někde, tak mě to je jedno. Já prostě hmm. mám tyhle, protože ty jsou se mnou celý ten život. Takže jo, karty samozřejmě nakupuju. Nakupuje ve velkým, ale kupuje prostě normálně, jakoby je kupoval někdo jiný tamhle do nějakých her hračkářství a tak. Hmm. A protože i v tom já vidím jako pocit toho umění, jo? že vlastně mám myšlenku celoživotní, že artist never die, umělci nikdy neumírají a, a myslím si, že vzít jako karty, které jsou nějak upravené a dělat ze sebe jako hroznýho kouzelníka přeci. Mně se to vlastně dostalo. Já jsem, když jsem začínal, tak jsem měl karty, které byly nějak upravené a teď jsem s nimi jako dělal. No, a, a bylo tam pojízdní kasíno A týpek mi vzal ty karty a říká: teď to udělali s těma našema, a to byl jako trošku problém. že jsem se pak vrátil a začal jsem to více jako do hloubky. A vrátil jsem se zase v čase, a všechno jsem se to doučil, některé věci. A všechny ty efekty vlastně jsem zjistil, že jdou dělat úplně stejně. Hmm jenom musíte víc věnovat tomu tréninku a víc opravdu jako chtít. Takže to je, celý. je to taková zkrátka si koupit tak nějaký kouzelnický předměty, že tak. de facto že jsou obchody, kde to můžu koupit i já, rychle mi to ukážu, jak to tak, funguje tak, a můžu tak, jaký tak. předvést nějaký v uvozovkách kouzlo. Tak, tak, to, to jsme byli v San Diego, že? Myslím, kde byl, byl přesně taky, já hned jsem na to koukal, že mm, to člověka zaujme prostě, mm, ale je to přesně věc, že ti to během minuty tam vysvětlí a jednou to někomu předvedeš, který bude jako okouzlený, mm, ale ty mm. sám tě to podle mě přestane bavit, protože víš, jako. To je základní pravidlo. A ve chvíli, kdy se dozvíte ten svý kouzle, tak ztrácíte zájem. Mm -hmm. to, je, to, je jasný. Že? To je jako když vám holka dá, tak prostě... <laughs> Tako, to je, to je dobrý je jako hned, třeba na první no. rande, tak vás ztrácí to hodnotu. Yes, yes, yes. Tyjo, to bylo přirovnání, teď to zpětně jako hodnotím. No. <laughs> to je dobrý, to bude dobrý. To bude. <laughs> Ježiští, <laughs> <laughs> Ach, jo. No, to by to uh, no, takže to, takže, no, jo. no ty, jsi, ty, jsi, říkal, že ti je blbý ty kouzla kupovat, ale co třeba nějaký své kouzlo prodat? To je další věc. Já, to, Já jsem trošku možná v tomhle tom takovej staromodní, nebo jak bych to nazval, jo, ale... Mně to přijde jako obchod tyjo, s bílem masem, nebo já nevím, jako, jo, že, že pro, proč bych měl uh, vymyslet nějaký kouzlo, a prodávat to, jak se dělá, když ho můžu prodávat, jako prezentovat. Hmm. Jo Ve smyslu toho, že ho prodávám v té prezentaci hmm. a posilu tu magii jako tak. Pronajímat ho vlastně. Tak, tak, hmm. jo. Teď já mám přeci možnost to kouzlo ukázat světu na internetu, na YouTube, Revolution of Magic. Proč bych ho prodával stejně? Samozřejmě, abych se napakoval, jo. Hmm. Ale to není úplně můj životní postoj, takže já se úplně nepotřebuju pakovat a proto asi nikdy do takovéhle věci jako nepůjdu. Nemluvím o tom, že třeba by v budoucnu nemohlo vzniknout nějaký, nevím, dvě, tři kouzla se sirkama, který já jsem se dozvěděl v knize kouzel, když jsem začínal. Jo. To si myslím, že pro kouzla je taky důležitý. Aby tyhle ty jemné triky byly podhalené a aby to nabíralo třeba mladí děti, který to jako naláká a oni pak začnou do toho jít víc hmm. do hloubky. Jo. Ale jako vymyslet nějaký efekt, brutální, hezký efekt, a pak ho prodat. <laughs> to mi přijde úplně postaven hmm. na hlavu. A dělá se to vlastně se dělá, jaké dělá. prodávají. Jsou prostě kouzelní. jako vývojáři, kteří jdou jenom kvůli tomu, jdou jenom kvůli hmm. hmm. Ale zase se to pak dostává do té takové basti, kdy jako se natočí krátký trailer video, jako že vy tam budete levitovat prostě a pak jo. vám přijde, nevím, klíčovací plátno. <laughs> no, <laughs> když no. to předobnám hmm. takhle, takže, <laughs> takže to taky je takový ošemetný. Kolik stojí třeba takovýhle kouzla? Viděl jsi, jako, uh, jak se to pohybuje, tady ty nějaký zaujímavé? Já je fakt upřímně jako nenakupuju, takže já nevím, hmm. ale uh, to může být podle mě od, od dolarů uh, na Aliexpressu, protože jak jsem Jasně, říkal, nějaká plastová cigareta, práv... kterou jako zlomíte, ale se vrátí a až… No nejdražší jsou iluze, že dokonce se fakt prodávají jako, já nevím… Rozřezání asistentky a takovéhle věci, jo, kde vám prostě přijdou. Podle vám to musí přivést ale nějakým kamionem, nebo já nevím, jak tohle to funguje. Protože já jako na tomhle tom nejedu, Já si radši sednu s vývojářem a nakreslíme si plán a vymyslíme to. Hmm. než to jako, fakt, jako koupit jako hotovou věc. A to je ale fakt jako na každém. Buď se chcete jako odlišit, anebo prostě tohle to koupíte a, a, víte, že to má dalších prostě jejich zkouzelníků a vypadá to úplně stejně. Hmm. ta žen, já myslím, že to příští přijde s tou ženskou. No, s tou asistentkou. No, zrovna, to tady je jeden YouTube kanál a tam je, asi obojí znát, kouzení, který je zamaskovaný mm, a on ty mm. kouza ukazuje, jak, jak jsou jako v rálu udělaný. Jo, já, tak já, já. mě by zajímalo, jak ty, nebo obecně, jak mm, kouzelníci mm. se tváří na tohohle člověka, který prozradí, protože zrovna tady to přeřezávání, no, já jsem na to no. koukal včera a on to tam vysvětluje, že je to vlastně úplně jednoduchý, že ta ta krabice se tváří jako, že má tenký dno, ale mm. ve skutečnosti je dá jako tlustší, že to je nějaká optická mm. iluze a že ve chvíli, kdy se to jako zatáhne, tak ta ženská, co tam je, mm. si vleze do toho dna, tam dá nohy a tělo dá do té do další stěny. Mm. Takže to je vlastně jako by jednoduchý a opticky se zdá, že nemá vlastně Jasně. kam, kam mm. se schovat. A on to tam celý takhle jako prozradí. Mm. Jak bys na to Hele, já... Mě, já osobně samozřejmě to vnímám jako slabost toho, toho projektu, no. že někdo, ale zase jenom ta, tam cítím hrozně tu finanční část té věci, jo? že opravdu jako obchodují s tím zájmem o to kouzlo. Jo? Ale. Nemyslím si, že by to byl nějaký ohromný dopad na nás kouzelníky, nebo na mě třeba konkrétně, vlastně ne, protože já za prvý tyhle ty velký věci úplně nedělám a když už něco velkého dělám, tak s minimum uh, rekvizit, nemám rád na pódiu bedny, nemám rád na pódiu prostě nějaký tady uh, závěsy vlastně. a tak, takže se snažím pracovat s co nejméně jako má. a uh, samozřejmě, kdyby to nedělal, bylo by to asi lepší, <laughs> protože Přesně, chceš na to kouknout, pak se na to koukneš, řekneš si, je, to je takhle, jo, to je trapný. Ale hmm. A přitom ten moment, když to předvádíš, už to vole, jak tohle je, a pak je, takhle, dobrý. Takže ta, ta, hladina se tam střídá přesně takhle. Je tak. A je to zbytečný. Říkal jsem si, že to je fakt jako zbytečný, že by to dělat nemusel. Na druhou stranu prostě přijedu. A to je vtipný, že kdybychom pak dělali spolu rozhovor jako za nějaký čas a ty bys to kouzlo viděl, předvádět někoho, ale i trošku jinak, v nějaké jiné umáčce s nějakou jinou hudbou, trošičku, a nebudu vůbec říkat jak, tak by ta pusa zase spadla. Matně by se snažil vzpomínat, jak to bylo. Ono no nějak to tam bylo, ale stačí udělat pár jako niancí a ten mozek se zase přepne, protože se nedadarmo říká, že svět chce být klamán, nechť tedy klamán jest. To znamená, že lidi chtějí být klamaný, a proto fungují reklamy a tyhle věci. Že jo? A tím pádem jako tohle přežijeme. I když prostě maskovaný kouzelník pár kouzel odhalí, tak je tady pořád dost podle mě kreativních lidí, kteří si sednou a nějak to přetvoří a, a, a mají třeba i nadpřirozené schopnosti, takže to pak nejde jako vysvětlit. Tak to potom jako je těžší, ale mě se to nějak úplně nedotýká, nebo nevnímám to jako nějakou hroznou věc. Jo, je pravda, že asi, jak říkáš, tady u toho ti to může to kouzlo jako skazit, mm. ale co se mi líbilo, David Blaine dělá třeba trik uh, s tím, jak otáčí tu ruku. Mm. jestli víš, mm. jak by ukáže, jo, že je 360 no. a pak měl ještě s tou mincí jaký překousne. Jo, jo, to jo. jsem viděl, jak, jak to jako reálně mm. udělá. Mm. A to mi přišlo, že vlastně je tak jednoduchý a on to mm. ukáže tak dobře, mm. že to pro mě ani nějak jako nestratilo kouzlo, že i když jsem to viděl jak si říkám, to je vlastně tak jednoduchý a on to dokáže tak dobře jo, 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 že to je, jo, jo, je to skvělý. Prostě je to tam, ten nástup, jo, promiň. No. No, tam, já jsem chtěl doplnit, že tam taky hraje roli to, že vlastně se to vysílo no, v televizi nebo na YouTube mm. a že se tam hraje s tou kamerou. Že vlastně vidíš, že v nějakých okamžicích prostě ta kamera jako jede někam jinam, aby mm, tam mm, byla, byla, mm. Čas, byl čas vlastně na nějakou přípravu. Mm. A, to je to věci. a ono, to je, to je nástupem toho internetu, vlastně a tyhle ty věci třeba toho Blina byly primárně dělané do, do televize. Jo. Mm -hmm. jo, a to se nahrávalo na YouTube až pětně. A je a jako ohromný rozdíl to, co se dělalo dřív do televize. Protože oni nemuseli pracovat s tím, že si to lidi pustí žádná celá 05 a 20 tisíckrát mm -hmm. po yes, sobě. A pak hrdinsky po třech hodinách to, co to koumají, napíšou. co je takhle. <laughs> Google, YouTube, všechno puštěné na plný obrátky a mm. pak jako hrdě napíšou, že na to jako přišli. Takže to, to jako v té době, to byl úplný boom. Jo. A proto si myslím, že ta doba jako postoupila. A myslím si, že i do popředí do nějaké uh, mentalistické věci, sugestce, ovládání tím mysli, řeči těla, čtení v těch lidech, hypnoza a tak dále. Protože to jako není úplně jednoduché vysvětlit a to přesně nemůžete vysvětlit jako, ale to, to, je takhle. Hmm. Jo, že to má prostě obrovský průběh to kouzlo, obrovskou přípravu, obrovské nějaké vyústění a je to prostě ten efekt. Jo. Takže tam prostě, to si myslím, že je pro ty diváky dneska víc zajímavý a tak by to asi možná i mělo do budoucna být. No, to jsem se přesně chtěl zeptat, právě, že ty jsi taky v nějakém rozhovoru říkal, že tomuto tomu oboru sugestia a mm -hmm. mentalismu mm -hmm. se věnuješ. Mm -hmm. Tak to je prostě, já si to vždycky jako představuju, tu tu sugestii, třeba, že se budeš bavit s někým a budeš mu říkat nějaký věci mm -hmm. a řekneš prostě třeba, myslíš si číslo a ty mm -hmm. přesně mu vnutíš, jako vlastně tou mm -hmm. sugestií, no, že přesně budeš, že taky on číslo si myslí. Aha. A, a tohle to mě právě zajímalo, jestli i třeba bylo tenkrát v případě Davida Copperfielda, kdy dělal ten, ten karetní trik s tou televizí, že člověk si měl pamatovat aha, nějakou kartu aha. a teď ji jako přesouvat a dnes po ní prst vlastně aha, aha. a na konci on řekl, je to tahle. A já jsem si říkal, to jako fakt všichni to všem jako teda aha, na celém světě všem. vnutil. Vnutil to, že že si přesně mysleli tu kartu, kterou on chtěl a od začátku věděl, kterou oni vědí kterou si teda myslej. Mm -hmm. a nebo to je tak, že prostě se to náhodně někomu vyšlo, někomu ne, mm -hmm. ale a víš, že si ty, ty lidi mezi se sebou nikdy neřeknou, takže každý si vlastně myslí, ten, kdo byl, mm -hmm. že a, takže všichni na světě to tak ne? Nebo třetí, matematicky prostě Hele, to bylo To je prostě otázka jako typu, že se ptáš včelaře, proč má fůlu včely, no, mm -hmm. zase ti jako neodpovím. <laughs> no jasně, já se neptám, já se neptám, vyšlo to všem, nebo ne, protože, Myslím si, že vše, protože tam, já jsem byl mezi nimi taky ne. a vlastně je to skvělý. Je to vlastně bomba. <laughs> Ale je pravda, že tohle si pamatuju z dětství a podle mě si to pamatuje většina lidí, co to hmm, sledovalo, asi hmm. na se to v tu dobu dávali, nebo neví, nevím. Neví, neví. a, a já vím, že jednou jsme to tady zmiňovali na Live streamu a pak to tam někdo vysvětloval, že to prostě tam jsou jako matematické operace, hmm. které. Tě pak vždycky dostanou jako mm, tomu výsledku, mm, aby si byl mm, jako spokojený, mm, že to je udělaný takhle. ale to je fakt taky jako taky asi celkem jako jednoduchý trik no, no. ale lidi se ho pamatují z dětství jako že no, občas si jasně. to jako pamatují, kromě, vlastně jako kromě znaš, těch velkých že jo škoda že jo vlastně no. vy to vlastně jste to sami řekli že protože ty si to pamatujete z dětství že jste neměli tu šanci jako hmm. si to zpomalit a znova si to přehrávat a koukat na to a trávit prostě hodiny a hodiny tím jak to udělat. Prostě vy jste zažili ten okamžik vy jste zažili to kouzlo a úplně ten wow. A teď pro vás najednou byl jak Bůh, ten člověk, co tam stojí skrz tu obrazovku, sympatia, který prostě dostal se do obejváku a cítili jste mm. to kouzlo mm. v tom obejváku. Boží, to je vlastně jako to, to klobouk dolů, že v té době to takhle jako dokázalo. Já si přesně no. pamatuju to, on tam říká, cítíte tu energii. <laughs> já, já, tím, já, a mě já. Je úplně husí Je, <laughs> no, je, tady, tady. No, je tady <laughs> vlastně, on se vstoupil. No. boží, jako, to je jako je skvělý. No. To byl Kaprfil v té době brany i kouzelníkama jako ten nejlepší, nebo byl nejznámější. No, jako, já nevím, já to beru od sebe a to, to, je, to je šéf. No. A je, to, je to, pořád, <laughs> že on furt vystupuje, on, má strašně vystoupení v Vegas. Šéf. Jo. To, to, to je... mě byl vždycky šéf. No. Pak, jako. On tam i bydlí, že jo, ve Vegas, tak tam podle mě chodí jen jako před barák, že se vždycky vystoupí. No, on vždycky podle mě jde na záchod a ze záchodu jenom se do šatny převlíkne a jde na pódium. No, takhle, jako no, on, on, má, v tom on, má, několik vystoupení za den třeba. Ale 360 vystoupení za rok jsem někde čet, takže to zní jako šílený číslo, to by každý ale on teda je schopen zvládnout jako dvě On dá dvě za den, no, za den ruka, pak si dá, pak roku, si dá pauzu. No. No. Já jsem to měl to šestý, byl jsem tam, je to skvělý. Je to vlastně skvělá show. A já ho obdivuju nejen jako kouzelníka, já ho obdivuju jako člověka, hmm. jako cíle vědomího. Je to vlastně jaký ten vzor toho úspěšného člověka, který miluje to, co dělá, a je to na něm prostě hrozně vidět. Od začátku, když si podíváte na starý videa, a tak ta jeho cesta je skvělá. A takhle by to asi mělo být ve všech možných oborech, hmm. protože on prostě taneční průprava muzikály a pak jako ty kouzla jako takový, obec ta scéna, jo, byl jeden z prvních, který dokázal prostě vtisknout ohromnou scénu do toho kouzla, jo, kdy vlastně věděl, že když bude pracovat s emocemi ještě víc, tak, tak to kouzlo bude ještě silnější. A to mu jde a prostě ještě vypadá, jak vypadá, jo. Hmm. V tom jsme si dost podobní. <laughs> ale, ale to, takže ono to je jako je fakt celý hezky a samozřejmě je to profík perfekcionista, se všechno jako sešlo. Takže proto je tam, kde je. To je jako, u mě má obrovský respekt. a. Jako, nějaký věci mu nezávidím, ale, ale jo. <laughs> Co to třeba? O, tak to řekni třeba. takhle, známe známej. Hmm. Vemte si, že jste, já k čemu bych to přirovnal, aby nějaký product placement, ale že jste třeba jako Coca-Cola mezi limonádama. Hmm. Že? Hmm. A každý vás jako zná úplně, Myslím. ale každý, jo, že opravdu nemůžete vytáhnout. A to je taková ta stěná stránka. Coca-Cola si... je snad nej druhý nejznámější slovo jako na světě. Pak? První je Davidka, první... první... <laughs> to je třetí. První je OK. Jo. A druhý je právě Coca-Cola. A. on ještě, když si vezmete, a to mi přijde jako úplně vlastně skvělý, že on si vypučí jako jméno prostě z románu Charlesa Dickensa. Že Davidka vlastně David Copperfield je prostě hmm. román. Hmm. A ale vy znáte úplně jinýho Davida Copperfielda. On hmm. si půjčil jméno. A jaký bylo jeho původní jméno? Mě, David Set Kotkin. Hmm. A David on tomu on... zůstalo, ale vlastně Copperfield je, je má to vlastně Oliver Twist, a David Aha. Copperfield jsou knížky hmm. o takových těch klukách, kteří jsou, a on, tam, on to tam viděl, to tam vtisknul. A on si vlastně půjčil jméno a, knížku zahodil do kouta, protože no to je to on, on je David Copperfield, že? No ta knížka jo. jako to. Takže super. A on se tak přejmenoval, nebo to je jenom umělecký jméno? Umělecký jméno. Hele, to bych ne, nevím, nevím, nevím. Já to bych asi kecal. Hmm. Asi zna, možná, možná která... přejmenoval, protože ty amici to jako dělali v té době jako ho, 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 hodně. Hmm. To, to nebylo jenom pseudonymy, ale to bych, to bych kecal, to nevím. A mění ještě to své vystoupení, nebo ty triky, co tam předvádí, jsou pořád? Mění, mění. Teď to je nějak, ježiš, taky nevím přesně, ale měnilo se to. Já už já jsem zažil to předposlední a teď se to změnilo na to, jakýho mimozemštěna ještě tam lítá nějaký lítající talíř nad, nad hlavama <noise> a je to hodně silný. Bohužel se tam teď asi nějaký čas nedostanu, rád bych to viděl, ale budu muset zapracovat na teleportaci, to ještě. <laughs> no a co jsi viděl ty v tom představení? Že já si Davida viděl pamatuju přesně z těch vystoupení v televizi, kde nechal zmizet sochu svobody a takovýhle věci, ale neumím si moc představit, co dělá na tom vystoupení tam. Dělá tam věci, co dělal, když jsme byli malí a koukali na televizi, ale dělá je naživo a dělá je skvěle. Hmm. Takže měl tam samozřejmě ty a když procházel tím ventilátorem a, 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 měnil se v ten kouř, jak se objeví mezi lidma. A bylo to jako hezký pozorovat jako na živo. Přesně ten moment, jako, kdy jako sedíte v tom obejváku a, a najednou tam sedíte a pojďme, OK, dobrý, to je skvědý, čistý, krásný, všechno, show je to nádherná. A já ty věci jako znám hodně, takže pro mě to bylo spíš nějaké ujištění, jestli to naživo funguje na ty lidi, hmm. jak má funguje to skvěle. A on funguje skvěle. Má nějaký dar, on vyjde na, na pódium a chlapi se naštvou a ženský se v... začnou smát. <laughs> takže hmm. to charisma je prostě obrovský a to, to sála, prostě přes celý sál do zá... Poslední židle, ten podívá, ke mrkne a je vyřešeno. <laughs> to je přesně takový ten člověk, který kterému se hodí, že chtějí být s ním a muži jako on. <laughs> ano, nějak ano, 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 tak, přesně tak jo, to je <laughs> Takže tak. U mě je to šéf prostě, no. co bych mu vytknul, a možná ani ne tak jemu, jako spíš firmě český, která s ním tenkrát nějaké pivo, vrstě, že vlastně to, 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 to bylo, to bylo příšerný. <laughs> a to mi, podle mě někdo to tenkrát říkal, že oni tam měli prostě fakt jako úplně s malým budgetem, který mm. všechen dali jemu. Mm. Natočili to jako v úzovkách na mobil prostě. Na střeše někde. Na střeše někde, a... On ještě jako... Jo, to, je, to, já, já, to nějak ne. trošku jako při těle, takže oni ještě začali hmm. začali říkat, že to ne. snad ani není on. No, no, no <laughs> to, jo, no, je to to je, není, jako točit, není, točit, není, točit reklamu, ve které se to říká, to není ani on. <laughs> no. že lidi tomu ani nevěřili, si říkali. že no, jako, a říkali, co to bylo ten Gambrinus? něco takového, ale hlavně já jako už nevím, nějak, co to zakryl, jaký tím šátkem dali ho, on to tam pořád bylo. Já jsem to vůbec nepochopil. Jako... to strašně Dlouho jsem nechápil to slovo cringe, ale tohle prostě jo, bylo hrozné. <laughs> Tam mi docela co to je. já, to, slovo. Je, to, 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 to... Já, já jsem se divil, jako, že do toho šel, kolik mu jako museli dát, aby vám řekl, ne, tak teď si tady na vás. Oni mu úplně řekli, hele, bude to 15 minut. 15 minut. Dostanete dostane za to, to prostě je, milion a on. Po, pobíží to jenom v Čechách. Prostě. Ale jako to mi, jestli, jestli něco, jako, to mohli vzít ty peníze a hodit je jako z okna lidem, a udělali by už na větší reklamu, no že by je. se o tom psalo. Že tohle fakt bylo jako úplně mimo. Úplně ale pravda, mimo. že o tom se taky mluví. Ještě je o my o tom mluví, no. to mluvíme nechcete. tady. No. Je, je to tak. <laughs> no. Když na to koukněte, oni budou rádi. <laughs> no, to se dá ještě vyhledat. Musíme zjistit, pro, jaký ne, pivovar to bylo. Teda, no. no, a ta známá soutěž Penateller. Mm -hmm. Lákalo ti to někdy se tam přihlásit a zkusit no. je teda obalmučit. Psalo mi to jako spousta fanoušků. a do toho dojde, to jdu zkusit a jsme u, jsme u toho vlastně, co jsem říkal na začátku já moc nedělám, nebo nechci připravovat kouzla pro kouzelníky. Hmm. Protože to prostě jako. Ne, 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 nemyslím si, že by to bylo z toho, že bych to třeba jako nedokázal. Třeba ne. Já fakt nevím, jak hluboce jejich znalosti fakt sahají a do jaký míry to je rýla není a není a tak dále. Ale asi v tom necítím ten potenciál. Já, že spousta dobrých kouzelníků historie vymizela do zahraničí a už se o nich moc nevědělo, a venku dělali dobrý jméno, a přitom to byli Češi, a ani se k tomu nehlásili logicky, tak jsem si říkal, že zůstanu tady a že budu dělat dobrý jméno tady v Čechách. A, a minimálně pomůžu třeba i tím, že když to budu dělat, tak nějaký mladý můžu motivovat v tom, aby chtěli být třeba jako já v budoucnu, a, a aby, to, aby to řemeslo jako nevymřelo. No. Aby to, protože to bylo takový nahnutý a ta doba se hodně rychle změnila a jsem rád, že jsem do toho šlápnul a dostal jsem ty kouzla na YouTube docela jako včas a myslím si, že i pár kouzelníků mladých třeba, který dneska kouzlí, tak je možný, že kouzlí kolem. mě. Bylo by to super, minimálně to by bylo super. Uh, jak je to, když takhle někam přijdeš a představíš si, že jsi kouzelník? Dívají se lidi skrz prsty nebo... Já se to nedovedu představit, kdybych byl chlápek na přepášce a povolání kouzelní. Jo, je to, je to vtipný. Je to, když vlastně uh, moje přítelkyně vyplňovala ten, ten, nějaký ten dotazník jako k porodu, hmm. tak to tam právě musela vyplňovat. A, <laughs> a, a, no, a oni a, mě teď se mě ptali a no, já, já říkal, kouzelník, já tam napíšu, jo, kouzelník, jo. A teď vždycky se tam jako všichni kouknou, jestli si dělá srandu nebo ne. <laughs> Že to fakt takový jako hodně specifický. Já už jsem si na to jako zvyknul, no. Já... A, Spíš to tak nějak už ani nevnímám, hmm. že jako přijdu, řeknu spíš, že jsem Radek Bakalář a vidím na tom člověku, jestli má internet doma nebo ne a když už ho má, tak vím, že třeba nesleduje to, to co sleduje, jako mě, a, a nebo mě sleduje, takže já to jako úplně nelpím na tom kouzelníkovi, já jsem to hrozně dlouho neměl rád. Můžeš říkat youtuber, ale to je asi na stejně No to taky mnoho, lidi dobrý, koukají. Pojďme, toho kouzelníka. No asi no. je to tak. <laughs> <laughs> ale… Ale samozřejmě YouTuber není nadávka, mm. jo. jen se to tady tak trošku jako stalo nadávkou a to je škoda. Dřív to bylo, teď si myslím, že no, už to tak to taky to vkoliv, není. Teď, teď to je to jsi možná jsi TikToker, šk... teď je to jako horší být Ježiši, TikToker. <laughs> Tik, TikToker no. bych mohl být třeba, no. ale, ale kouzelník vlastně, teď už je mi to jedno. Jo. To je vlastně prostě času, člověk jako si řekneš, že co jsem to tady řešil za kraviny, že tak jsem kouzelník, kouzelnista nebo Radek nebo co, nebo je to vlastně jedno, dělám tohle a dělám tohle a ať si mě říká jako každý, jak chce, a je to vlastně na něm. Ale teď už to říkám víc, dřív jsem to neříkal, teď mm -hmm. to nebejde. Takže to říkám rád. <laughs> tak když to člověka živí, tak přesně mm -hmm. pak jako jde stranou i nějaký ten stud, který třeba z začátku mohl být, že mm -hmm. když to člověk dělal jen tak mm -hmm. jako s kamarádům z já to, já to, to mi teď hodně chybí, no. chybí mi to živý vystoupení. Je to, mm -hmm. je to něco, co jako ničím nenahradíte. Nebo z pozice mě jako to umělce, který stojí před těma lidma, to fakt jako nej, není plnohodnotný. Jako vymyslíte, natočíte, vydáte, ale ale to kouzlo prostě funguje skvěle na živo. Nejvíc vlastně. A to mi teda chybí, měl jsem mít show, není už je po, po přesunutá. A to je takový jako smutný. No. Teď si představím ty lidi v tom sále a to, jak si to užívají a, a, teď to nemůžu dělat, tak to mě mrzí. No já jsem si teď trošku pobrečel. Tak já jsem potom... viděl, že se přesunul na 10.4.2021, 2021, to je zrovna den mých narozenin. Fakt? To mi bude 30 let. To je, a to je dokonce den uh, narozenin mýho bratra. Takže... A tomu nebude 30 ne, tomu bude, ty blá, tomu bude, to se neříká. ale to mladý kluk Takže ano, je to 10. čtvrtý, bude to v Českých Budějovicích doma, nechci se uh, trmácit do Prahy. chci pěkně to, tu první show dělat doma, potom všem, snad už se to podaří. A já i dokonce tam, v tom místě, kde to bude, v tom kulturním domě, tak zezadu toho kulturního domu já mám zkušebnu. Takže je to vlastně v jednom objektu a já tím pádem nebudu muset jako vozit šelně moc věcí jako někam jinam, ale opravdu jenom přehozím z na to pódium a těším se na to. Snad už to bude všechno v pohodě bude, a proběhne nebude. to. A když ne, tak to zrušíme. No. Co, co to co přesně? No. To už ne, jsem řekl, že už to posouvat nebudu, už to zruším. Fakt? Hmm. A připravím možná jiný koncert, uh -huh. jako nějaký open airu venku, uh -huh. jak by to možná bylo. Lepší. Ale uvidíme, jak to bude. Jasně. To vidí jenom pár lidí. no, jak jsme se bavili o tom přizpůsobení se, tak mě hned napadlo, že prostě bys mohl jako začít prostě dělat představení živě online. Nic takového neproběhlo. Ale ono ten, jako jo, byly nějaký náznaky, něco jsme ji připravovali. Ale je to hrozně jako limitovaný, protože vy pak vlastně zjistíte, nebo já jako jsem zjistil, že pro mě ten živej lidský faktor je hrozně důležitý, protože já prostě fakt potřebuju někoho, ať si vybere tu kartu. Já prostě fakt potřebuji si z toho publika někoho vybrat a s tím to kouzlo dělá. A ve chvíli, kdy jako je jenom přes ten monitor, tak já mu ten balíček ani nedám zamíchat. Já prostě, jo, protože chcete vyvrátit, že třeba ty karty nejsou seřazený, jo, a taky to musíte jako pořád, můžete jim to ukázat, jo, ale není to ono. Je to prostě takový, a ta interakce tam chybí a koukat, co mi píšou. Co to je. Je, to, je to těžký, něco jsme teď jako připravili, já teda ještě i připravuju, protože přišly nějaké poptávky na konference a samozřejmě beru to jako výzvu. Jo, takže teď jako nějakým způsobem na tom pracuju a <laughs> je to zajímavý teda, když jsem měl nějaký koly, a kouzly hmm. takhle, jako je to něčím zajímavý. Ale když to doděláte, oni ty kouzla se povedou, zaklopete ten oťaz a jste tam sami zase. <laughs> hmm. Nikde nikdo, ve zkušenbě nikdo. A před chvílí na mě koukalo šest lidí. <laughs> Takže to. Ale samozřejmě, jak jsem říkal, musí se přizpůsobit, takže teď něco takového připravuju. Uvidíme, jak na to firmy budou reagovat, jestli o to bude zájem, nebude ale je uh, to, to super, je to interaktivní v tom, že jim, těm lidem něco přijde a že se jako to jako zapojí interaktivně trošku jinak, než by, se, než by se čekalo. Proč ty jako spousta kouzelníků nemáš umělecké jméno? Přemýšlel jsi někdy na tím, nebo měl jsi ho v mládí? Hmm. Hle, já jsem do toho hrozně rád, protože mi hrozně moc lidí říká, že jsem úplně stejný jako na pódiu, tak uh, mimo pódium, tak tady všude. A já si myslím, že to je dobrý, že jsem si ho nedal, ani nevím proč, ale spíš teď jsem rád, že jsem si ho nedal. Protože... A mladí si neměl, že? Ne, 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 vůbec hmm. ne právě. A jsem za to rád, protože mám pocit, že když si dáte pseudonym, tak vstupujete do nějaký role a pak třeba postupem času už se vám úplně ta role nelíbí, ale máte ten pseudonym a vy z něj musíte jako vystoupit. Jo? Vidíte třeba Rytmus, jo? A hmm. pak šel postupně do Patrika Vrobovské, už je to spíš jako Patrik, hmm. Páťa. A hmm. Rytmus už řekne jako jako řekne se to, ale už míň, ale všichni ví, že lid musí tohle a on je tohle. A on to sám hmm. pořád teď musí obhajovat, jo? někde jsem to i četl, že zase zbytečně musí no, vysvětlovat. je už vysvětlovat, že to, jinak v těch rozhovorech, no, jak má dítě, že rodinu. tak. A to je, to je, já jsem si jako, asi možná řekl už na začátku, že prostě jsem Radek Bakalář, a protože bych se měl jmenovat jinak, když hmm. jsem to jméno dostal. A, a, hlavně jako jsem se sebou byl, byl vždycky jistý. Vždycky jako jsem tím pádem dělal kroky, kterých jsem se nebál, nepřetvářel jsem se a, a šlopal jsem takovou čistou cestou dopředu a, a jsem radek bakalář, nemusím, se za co cidět. <laughs> a možná i potom v tom rozhodování vás to právě, jak jsem říkal, ovlivní, že uděláte ten krok opravdu jako opatrnějc a přesně, než s tím pseudonym, je, že dobrý, to musíme, paráda hm, hm, hm. tohle. Když tak změním možná, pseudonym. Proto, že ani nevím, proč jsem to udělal, jsem za to rád. Ty máš s rytmusem vlastně historku, že to byl možná jediný nebo jeden z mála, který odmítli přijít do hmm. Revolution of Magic. Hmm. A on ti to teda vysvětloval tak zajímavě, že pokud je teda ten rytmus, tak tam nemůže být v té pozici, jako, wow, to mm -hmm. jsem netušil, jak si udělal, a mm -hmm. takhle. Mm -hmm. Jo, a to je zase krásně vidět, že uh, jak moc je rytmus, jako rytmus, že jo, jako, jako nějaký hranice toho, co, co je. A, a já to respektuju. Je to jako zase je tam, kde je. To znamená, že pokud mi to takhle vysvětlí, tak u mě, já se na něj určitě nenaštu. Ty to, už možná přišel, jako Patrik Já bych samozřejmě odmít. Že? Jo? Ale... <laughs> a ty, ne, ale, tak teď už kamará. ne, kamarád. Ne, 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 jedině Patrik, že by přišel. No. <laughs> ale to, takže, to je, jako když mi to takhle někdo vysvětlí, tak OK. Ale pak jako nastaly situace, já nebudu říkat, kdo to byl, ale když se zachovají ty lidi jako fakt opovrženě, jakože do tohohle fakt jako ne, a tam jako já, tam to ve mně zůstane asi. No. Tam mm -hmm. kdyby se jako role potom otočily, tak mm. určitě, určitě jako toho člověka... Tak neříkej, kdo to byl, ale řekni, jak jako přesně, oni ti jako napsali, že... To... Ale tohle, tohle, fakt ne. já prostě mm. vlastně dělám jiné věci. Tohle mm. to fakt ne. Mm. Jo, protože takhle, tím, že já opravdu tam nemám sponzory, jedu to opravdu jako čistě sám, snažím se, tak já těm celebritám nenabízím peníze. Já jim nic nedávám, já prostě jim nabídnu zážitek do konce života. To je vždycky to, co řeknu. A na tom je potom krásně vidět, jak moc si ty dotyční ten život užívají. A když do toho jdou, tak vlastně už ukazují, že opravdu umí si ten život užívat, takže nemusí mm, za všem vidět ty prachy. A takže, ale pak jsou právě jako párkrát se to stalo a paradoxně jako u lidí, u kterých bych to jako fakt nečekal, že jsem si říkal, nejsou to takové hvězdy, měl jsem tam jiný hvězdy, hmm. které by mohly být těma hvězdama a nejsou. A pak tady jsou ty jakoby hvězdy, které jsou menší hmm. a jsou teda jako úplně je to zvláštní. Ale je to asi kus vodku. Neřekneš to, že my jsme tady třeba měli, jestli znáš pořád u Kaškáru, mm -hmm. který Matěj Dvořák, mm -hmm. tak ten tady přesně řekl, že takovýhle situace zažil, že zval nějaký hosty mm -hmm. a třeba Marek Vašut mu přímo řekl: Já nepřijdu, pokud za to nebudou nějaký peníze. Uh -huh. Já jsem se teda nesetkal úplně s tímhle, a že by mi někdo řekl, že tam půjde za peníze, protože jako tím, jak to mám postaveno, to, post, postaven to oslovování těch hostů, opravdu to je upřímný, jim to řeknu jako tak, jak to je. a tak asi chápu, hmm. že, no, že by šahali do mojí peněženky no. a to přeci jako ne. Takže možná to odmítnou z toho hmm. to Ale někteří ty odmítnutí byly jako <laughs> takový fakt, jak jsem ten telefon položil a chvíli jsem koukal, jestli jsem fakt jako mluvil s tím člověkem, který jsem volal. Ty. <laughs> no říkal, OK, jo, tak ty ty samozřejmě jsou na mém blacklistu a ty se hmm. v Revolution of Magic ani v nějakých následujících třeba těch věcech, co budu dělat. Protože mimochodem, to ještě. <laughs> i v těchto těch epizodách budou nějaký známý hmm. osobnosti. jsem pokusím se dostat do těch situací, které budu dělat já, aby to zkusili zažít aspoň, nebo ne celý, ale z části, aby věděli, jak moc to je některé věci šílený. Takže, ale ty tam určitě ty z toho blekli. A nebo vlastně teď mě napadá, A že, ano, že to bude některý... něco, jako extrémního, tak to přeřezávání. že bych, nepovedl, jo, že bych to. oslovil tyhle ty, aby se to... He, pojďte, to bude v podnicích hmm. a tak mm. jenom tady prostě. Tentokrát vylezeme, za, to budou i peníze, můžete to... přijít. Jo, jo, <laughs> teď to bude hodně dobře zaplacený, jo, vylezeme na mrakodrap a. Honorář dostanete po představení. <laughs> jo, jo, jo. Takže a řekneš tak. někoho, kdo tě také odmíjí? – Neřeknu. Nem... Já totiž nejsem uh, tenhle typ člověka. Neřeknu to. Uh, já si myslím, že je důležité, abych si to pamatoval já. Hmm. Pro mě je to důležité a pro ostatní to… Nebudu jim kazit iluze. <laughs> – No a naopak někdo, kdo, kdo tě tak jako oslanil třeba i tou reakcí, nebo kdo byl fakt jako… – Příjemný host. – Příjemný host. – Ale vlastně všichni, co tam byli. To je právě zajímavé, že možná tím, jak je oslovu, tak jsem zjistil, že jsou to právě ty, co tam byly, a každý mě nějak jako překvapil. Monika Bará Bagárová ti změnila život, jsem tam je, viděl, ano, to, to jsem viděl ano, v titulku. Ano, ano tam mi změnila život, protože po natáčení já jsem šel na první rande se svojí přítelkyní, kterou jsem potkal na Tinderu, ale znali jsme se... 9 let. Prostě hmm. vystupoval jsem na maturáku, nebo znali jsme se od a tancovala tak. Ale ten den vlastně jako jsme, jsme, se potkali a dali jsme si drink. A tak proto jsem říkal, že mi to změnilo život. No. Ale abych se vrátil k těm hostům, takže každý fakt. A všichni byli tak nějak jako svoji a ta hipopová scéna mě je blízká, protože jsem tancoval i Bob, že jo, takže pro mě to je jako moje krevní skupina. Je tam jako opravdu uh jsme si v tomhle hodně blízký a ta, ta energie tam funguje úplně stejně. Vejdeme do místnosti, pozdravíme se, když se známe prostě, nevím, deset let a je oboustranný respekt se mi líbil, že ten hip je tak i postavený, že vlastně zase je to blízký tomu tancování, umíš, jsi hustý, neumíš, sež nula. A je to tam cítit, takže oni mě respektují za to, co dělám já a já respektuju za to, jakou hudbu dělají a je to taky moc příjemný. Takže každý díl mě překvapil fakt hodně a nechci vyzdvihovat že každý mě překvapil hmm. nějak jinak. Mě zajímá, jak moc moci přemýšlel na tom, jaký to kouzo uděláš tomu danému hostovi, protože určitě si věděl, že třeba nevím, přijde kazma. Hmm. A ten bude takový, že bude hodně přemýšlet, bude se tě snažit na něčem nachytat hmm. a tak. Hmm. Ano, s tím musíte pracovat. Hmm. No. A je to, je to, je to zajímavé, protože my, my jedeme vlastně opravdu jako na ten jeden zápřák, protože. I není to postaven tak, že bych jako řekl stop, ale můžeš ten úžas zahrát znova. Hmm. <laughs> jo, že opravdu, jako, aby jsme tam měli tu reálnou emoci, tak to musím za prvý dát, musím to dát úplně jako, tak jak to je. A za druhý on to nesmí prokouknout a za třetí může to prokouknout, ale já tím pádem musím mít prostě mapy toho, kam se může to Revolution of Magic vydat <laughs> hmm. <laughs> a být na to připravený a těch kouzel samozřejmě mnohem víc, co s těmi lidmi uh, jsem připravený dělat. Ale podle toho, jak ten člověk zareaguje, tak, tak je to. Ať se to zdá jako obyčejný pořad na YouTube, tak to fakt obyčejný není. Je to hodně náročný a hodně náročný pro mě. A pro kluky, co se mnou točí. protože... A jaký typ toho diváka máš radši? Taky ten, co hledá, jak, jak to ve skutečnosti je. Nebo který si to přijde jenom užít a řekne: ale teď mi předveď to kouzo. A já se nebudu snažit prostě koukat, zpomalovat, natočit si to zpomalit. A... No, co myslíš, že mám radši? <laughs> ne, ale. Ono je totiž zase rozdíl, jaký kouzlo pro jakého diváka děláš. Hmm. Víš? Takže já mám rád oba ty typy diváků, protože vím, jaký kouzlo pro ty typy diváků mám dělat. Protože ten, co v tom hledá hmm. nějaké to vysvětlení, tak prostě pak skončí hrozně špatně a ten, co si to užívá, tak naopak zvolím zase jiný kouzlo, který jako je pro něj příjemný. Takže já zase to jako s těma ostama nerozlišu, spíš se přizpůsobuju. Jako... A můžeš říct nějaký největší fuck up, co se ti stalo, když si předváděl kouzlo? Ty bláho, hele, uh... Jako nemůžu, no, protože já, já, se sám považuji za mistra improvizace. a miluji improvizaci celý život. Takže moje jako příprava na vystoupení uh, živí živý je fakt jako střídma. Jako, jako rozepnu tu svůj brašnu, ty kouzla, vyndám čtyři věci, řeknu, jo, tak to dneska budu dělat, to bude super. <laughs> a jdu. Takže uh, chci odpovědět tím, že ta improvizace je mojí součástí. To znamená, že ten divák vůbec neví za prvý, jak to kouzlo má dopadnout. Takže i kdyby se mi nějaký fuck up by stal, tak on neví, jestli to je součástí toho vystoupení. A mým úkolem je, abych to improvizací dokázal udělat to, že vlastně a to kouzle možná ještě silnější. Hmm. A já občas ty fuck upy dělám jako by schválně. To sami dělali žongléři dřív v cirku se hmm. prostě s pěti míčkama, ale pořád jim to padalo a nakonec vyházeli devítku. Hmm. <laughs> ale už, už čtyřech jim to padalo no, a všichni jako šli s ním a drželi mu ty palce, aby mu to vyšlo, aby mu to vyšlo a on pak s přehledem vyháže devítku hmm. a ještě se ustě a mrkne a odejde. <laughs> <laughs> a ty sakra, tak on to hrál nebo co? Teda? Hmm. Takže hmm. takhle by asi mělo fungovat i to kouzlení, nebo v mým případě to tak je. Takže jako ten fuck -up žádný úplně jako nemám, nebo o něm nevím vím A pokud jste mě někdy naživo viděli a viděli jste můj fuck up, tak si to nechte pro sebe. <laughs> napište, myslím, do ale <laughs> napište do komentáře. Já, napište do komentáře. Já si fakt jako nejsem vědom. Neuvědomu si něco, co by, bych si řekl, ježíš, tak teď jsem to fakt úplně. No a jak ty jsi se koukal třeba na Richarda Nedvida, který to kouzení měl trochu jinak postavený, hmm. než klasický kouzelníci? Ríše, My se známe vlastně, to je, to je těpný, no. že i s i s my jsme taková partička, která jsme na těch soutěžích byli. Takže se zjíšel s dlouho a jak jsem na něj koukal, no je to komik. No. Hmm. Je to komik, vždycky byla s ním sranda. Kouzla nějaký uměl, nějaký neuměl hmm. a tak si prostě sednul a zamyslel se nad tím a vznikl Richard Nedvěd prostě, který dělá jako vtipně kouzla a nedělá vlastně. Jo. Vlastně využil tu svoji silnou hmm. stránku. Tak, tak, to je dobrý, jak si uvědomit, že jo? asi nemůžu... Žítat, že třeba když to přeženu, mám 120 kg, tak budu dělat fitness trenéra. Jo, nebo jo, nejde to úplně takhle. Jako. Takže to se mi líbí, že to takhle uchopil. Samozřejmě pak už je druhá věc, že Češi nebo i, i média si Richard začne nazývat jako kouzelníkem. To jsem si říkal, že trošku jako hmm. dobře, no, jako jo, umí nějaký kouzla, ale jeho, jeho role je ta prostě stand-up komedy jako s prvkama těch kouzel, že to je spíš pro mě jako komik. No a já ty kouzla jako se snažím dělat na, ale vážno, a to je možná osobní problém, lidem je to možná úplně jedno. Takže jako to jediné, co mi jako třeba, jsem si říkal, proč je kouzelník. A že říkal, jo, my jsme tady měli kouzelníka toho. A řekl hmm. Richard, říkáme, jo, jo, no, to dobře. No. A my jsme říkali, zle vůbec. <laughs> stejně dobrý a ty jo, jo. <laughs> jo jasně, no, <laughs> oba se. to jako kazíme na konci. Vždycky. <laughs> ne, ale to právě, jako on to. A vždycky říkám, udělal nějaký kouzlo, jako fakt kouzlo? No, no, taku ne. No. <laughs> no. A byl vtipnej, jo? Ale byl vtipný. Ale byl vtipný. No. že říkám, no tak to stačí. Čechák možná, jo. Ale, ale... Uh, myslím si, že to je jediný, no. Mm. Že on je jako, podle mě, komik, a já jsem kouzelník. Ale oba jsme kámoši. <laughs> <laughs> Martin tě na začátku představoval jako držitele titulu mistr České republiky v moderní magii. Ano. A ty co si mám představit vlastně pod moderní magii a jak se liší od té staré nebo té původní? Ale je to termín. Je to termín, asi ho přebrali z modern magic ze zahraničí. A je to, je to jako je všeobecná magie, to bylo v té době rozděleno na té soutěži. Všeobecná magie, to je jako ze vším, pak je mikromagie, iluze a tak dále. A moderní magie byl ten pojem, to se jmenoval ten titul. Prostě Mistr České republiky v moderní magii, to byl ten, kdo získal největší počet bodů na té soutěži, z jakýchkoliv kategorie. Jo? Pak ta mikromagie měla ještě zvlášť. Jinak ze všech oborů těch jevištních byl ten v té moderní magii. A jestli to byla iluze nebo tak. Takže já jsem vyhrál prostě v moderní magii a já jsem to vyhrál hráli v juniorech, a pak jsme to vyhráli v dospělejch. A, ale říkám, no, to bylo takový období jako fajn, na něj rád vzpomínám, ale, ale pak se to změnilo. No. Ale bylo to jako skvělé jezdit na ty soutěže a výdat se s těma. Tam jsem samozřejmě čerpal těch starších kouzelníků. Po večerech jsme tam jako seděli, povídali, oni kouzlili, já to hltal, prostě byly to skvělé jako večery. A, a jsem za to rád, to bych zase říkal, jako, že, že bych řekl, že mě to nebavilo celou dobu, to ne. Ale ale pak se to přehouplo. A kdo to hodnotí? To jsou tedy asi nějaký rozočí, kteří jsou taky kouzelníci. Porodci. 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 <laughs> A jak to hodnotí? Jako je to jenom, jak já nevím, k čemu to přirovnat, jako nechci říct ale, krasoprovedení, krasoprovedení, ale, ale no, něco. To je různý, ta soutěž má, ty soutěže, nebo měly, to teď je úplně, ale měly jako kategorie, které byly nějakým způsobem číslovaný, byl to projev, že bylo to technika, hmm. bylo to se, vlastně, já nevím, jak to, jako balet třeba, ne balet, krasobruslení třeba. Hmm. Jo, jako techniku, já nevím, jestli se tam řeší jako to, jak vypadá, jak se pohybuje, jak to celý vypadá na tebe, jak to na tebe působí, takže tam občas seděli prostě lidi z divadla, lidi... Hmm. To se mi třeba líbilo, že pak se na soutěži začalo používat to, že se oslovali i z jiných oborů, že to byl třeba tanečník, že to byl choreograf, že to byl, já nevím, scénograf, pak to jo, a pak to byl kouzelník, pak to byl že to bylo jako z různých oborů, a z těch potom jako vyšly nějaký a paradoxy se vždycky jako kopaly hrozně o ty výsledky, protože prostě já samozřejmě u choreografa jsem měl ve plus 10-30 bodů, protože jsem se tam hýbal skvěle že jo, na tom pódiu. Takže tak to bylo dřív no a postupně se to pak sečetlo a sečetly se body a vyhlásil se vítěz. No. Takže vy jste museli, museli mít jako opravdu co nejvíc bodů ve všech těch věcech, jako jo, prezentaci, mluvu, hudbu, s tím já jsem problém neměl, protože jsem tou hudbou žil tancem taky, takže to byl velký plus. A kouzlit jsem uměl taky docela dobře, takže to šlo pěkně ruku v ruce. Ty jsi byl i jako po roce na mezinárodní soutěži? Kouzelní, to a, jsem To jsem nebyl. na místí republiky v porotě. A nějaký zahraniční si nebyl v porotě? Uh, ty Jo, myslím si, že ne. A byl ne, si, ne, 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 ne. A byl jsi ne, se jako podívat na nějaký mezinárodní soutěži. Te uh. mě zajímá, jaký je rozdíl mezi tou českou scénou a zahraniční? Jak jsou na tom jako český kouzelníci ve srovnání hmm. s ostatními země? Ježišmara složitá otázka. Uh, aktuálně složitá otázka pro mě, protože jak tím, jak jsem hmm. z toho bodu jako trošku mimo, uh, tak to možná nedokážu úplně posoudit. Nicméně, já když jsem soutěžil, protože opravdu je to, nevím, 10 míc, to je 12 let, třeba, jako, tak to nechci úplně teď říkat věci, které hmm. už třeba dávno jsou pryč, jo. Ale, ale myslím si, že ta úroveň tady nebyla úplně tak dobrá jako venku. A, ale teď si myslím, že právě díky třeba nástupu internetu a to, tomu, že se to trošku jako posunulo a lidi můžou víc cestovat a nebojí se toho, tak se to možná dostalo na nějakou úroveň jako lepší. Ale já samozřejmě, když jsem jezdil, tak jsem z toho byl vyhoukaný, protože já tady jsem ty programy znal a někteří samozřejmě byli dobrý, ale už je znáte a tam jste přijeli prostě a viděli že jste něco, co jako převyšovalo vůbec jako tady všechno a si ty blá. Ale pak jsem měl soutěžit na otevřený mistrovství Německa a vyhrál jsem vlastně jako tu jejich ten kraj. Úplně s přehledem jsem tam přijel a vyhrál jsem to tím programem, kterým jsem tady vyhrál mistra Republiky. Takže pak jsem si říkal, jako, asi nebude zase tak propastný rozdíl, když se hmm. to dá jako dohnat. Protože ale zase jsem přijel, dělal jsem něco, co tam nikdo nedělal. Jako, hmm. Ten tanec byl velký plus a vůbec to moje pojetí těch kouzel, že tím, jak ani nejsem z nějakého kouzelnického rodu, nikdo mi to ne, jako, neučil a tak, tak jsem do toho asi vnášel nějaký nový invence a, a občas jako, jsem to který se nějak bylo vymyšlený, vymyslel trošku jinak a překopal jsem ty kouzelníky, že to takhle jde taky udělat. No proto. Takže zahraničí nedokážu teď v tuto chvíli asi posoudit. A myslím, že se to hodně vyrovnalo, ale i ve všem. To je tak nějak jako ta lepší stránka toho internetu, že se jako tyhle ty obory hodně jako srovnaly hmm. a, a, lezou nahoru. Díky tomu, jak všichni v sobě ví, co dělají, sledují, jak se to, myslím, že to leze má. nahoru. Aspoň ten pocit mám v medailonku té talentové soutěže, kdy jsi byl, tak si zmiňoval, že, to. <laughs> že si v jednu chvíli, v jedné fázi svého života uvažoval, jestli se tomu kouzení nedále věnovat hmm. nebo ne. Na čem se ještě uvažoval? Byl to ten tanec, nebo, nebo to bylo úplně něco jiného? Nebo to úplně jako, že bych šel do práce. <laughs> Ale... Měl už jsi nějakou vyhlídlou? Ty jo, no, já jsem v jedné jako chvíli byl. <laughs> Pak jsem skončil. <laughs> tak povídaj, no, povídaj. to bylo? Řekni. Ale uh, byl to obchodní zástupce na nějakou firmu jako <laughs> a mě to vlastně nešlo. Já hmm. jsem najednou jako. Se Neokouzal se, sebe... jo? <laughs> jo, tak mně by to asi šlo, ale jako to já jsem najednou fakt byl v té pozici, že jako dělám něco, co mě fakt nenaplňuje. A nevím no, najednou jsem se začal jako cítit zatlačený do kouta a tak jsem se snažil pak z toho vymanit a udělal jsem to jako ne úplně dobrým způsobem, <laughs> prostě jsem tam přestal chodit. Zapomněl <laughs> zmizel. No, zapomněl prostě. jsem to oznámit, hmm. tímto jestli teda kouká <laughs> tak to byla firmy. po, po 20 letech. <laughs> ale ne, to ne. Takže to byl tvůj, tvůj první teleport nebo zmizení. No ne, takže tam, ale ne, tam jsem si jako šahnul na to, že a opravdu jako práci, jako zaměstnance asi ne. A tam i teď zpětně, když to hodnotím, tak prostě vlastně jsou fakt jako dvě, dva typy lidí, si myslím ty, kteří prostě jsou zaměstnanci a ty, kteří prostě jako nejsou zaměstnanci a myslím si, že tyhle ty dva, dva tábory by si neměli nikdy nic vyčítat, protože to je svobodná loba obou a, a obě jsou dobrý. Obě jsou fakt dobrý. Jenom jsme si to každý vybrali jinak. No. Takže já jsem si tak uvědomil, že to bych že dělal něco blbě. Tam bych ne, neměl být a tak dělám tohleto. No. A myslím si, že to tak je. Občas se stane, že ten zaměstnanec třeba jako přejde do té druhé části ale většinou to rozhodnutí tam je, no, je to asi z nějakého strachu a, nebo z nějaké nejistoty. Že? On ti tak ten, když máš zaměstnavatele, tak ti dá takovou tu vzadu někde v podvědomí jistotu. On tě samozřejmě může vyhodit, že? Hmm. ale jak tak povědomě tam je ta jistota, nějaký odstupního platu a tak dále. A ta druhá rovina je, že prostě jako spíš pořád hledáš, kde ty penízky vydělat a nějakým způsobem, co máš rád. No, je to takový klikatý, je tady to je jasně daný. No. Mm -hmm. A tyhle ty dva tábory, právě teď, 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 se to hodně polarizuje, ta společnost, a vnímám to, A že třeba občas slychám, že jo, tak běž do práce. Ne? Když teď nemůžeš vystupovat, tak jdi do práce, vem lopatu a něco pořádného. Taky ty. Mm -hmm. Ale to přeci jako nejde, já nemůžu vlastně Můžu, ale to bych to dělal jenom pro ty prachy. Já, já, já tím, že k tím penězům mám vztah, jaký mám, ne úplně, o, že prostě potřebuji se s tím zasypávat ve vaně, tak Přeci nemusím, neúplně nutný do té práce za tu kasu a pípat, abych ty peníze měl. Jo? Což neschazuju vůbec to povolání. Jo? Někdo prostě to dělá, ale já to dělat nechci. A hmm. Nechci být do toho tlačený, proto bychom si to neměli vyčítat vůbec, tyhle věci. Hmm. Jak se zpětně díváš na tu účast talentových soutěži. Ty jsi se dostal do finále? Ano, ano. Co ano. ti to přineslo a co naopak? Ale, ale, ti To vzalo? super, super zážitek. Hmm. On to byl vlastně první ročník toho talentu, což bylo skvělý, protože to tady nebylo do té doby, znali jsme to jenom na zahraničí. – Všichni na to koukali. – Přesně mm. tak, jo. A najednou se ukázali ty, ty znělky a já v tom období zrovna jsem úplně neprožíval dobrý období, já jsem měl špatný období, takový depresivní a, a taky vyhoření a po rozchodu a tak dále a to už jsem říkal nějaký, a to už se nechci říkat vůbec, a přišel talent, že už je to dlouho, já už jsem to říkal hmm. několikrát, ale přišel talent a vlastně prostě nakoplo to všechno. Vlastně. A jsem se najednou prostě objevil v televizi a ta sledovanost byla obrovská. A mě prostě během jednoho večera znala celý Československo a já jsem vytáhl paty a najednou prostě všichni. Ještě navíc si řekl, že jsi nezadaný. No, to hmm. jsem dělal skvělou věc. No, to, by... <laughs> <Jsi> <laughs> to říkal, že mi nějaká... normálně, normálně se mi zablokoval žádosti <laughs> o přátelství na Facebooku hmm. a začne mi tím pádem chodit zprávy. Těch žádostí bylo okolo 600, správ bylo asi 800 a pak přišlo asi ještě nějakých 900 e-mailů šílen. To byly takový čísla v té době, že to si jako někdo já představí. A co bylo v těch zprávách? Uh, no většinou, většinou, takhle byly tam poptávky na vystoupení a z velké části to bylo jako, že my s tím rádi pomůžou některý dámy z <laughs> s tou nezadaností. Dokonce mi přišel i dopis. Hmm. <laughs> no, že, že, jako, to bylo fakt jako... Nikdo nestál před veřma bytu, jo. Ano, ale, ale třeba zpětně hmm. mi někdo říkal, že to byl skvělý marketingový tah. Hmm. A já to vůbec jako marketing neza, protože mě to vyskočilo, mě to připomnělo takový ten pohovor, jakože dobrý den, jak se jmenujete, Radek Baklář, 23 let, nezadaný. Jo, a chtěl hmm. se jako pokračovat, a oni to usekli a byla, a byla, z toho seznamka až do konce. <laughs> no, jo, Ale skvělý, skvělý, vzpomínám na to hrozně rád, nevím, jak to třeba je teď v tom talentu, ale, ale já na to zpívám hrozně rád, protože to bylo něco, co tady jako nebylo a já jsem to zažil na vlastní kůži úplně od začátku. A i ten štáb byl skvělý a bylo taky všechno taky rodinný hodně. Hmm. Tím nechci říkat, že to třeba teď taky takhle není, ale, ale my jsme opravdu jako tam si to užili na plný, plný gule. Jak pro tebe bylo důležité vlastně získat uh, tu hlavní cenu, tu výhru? Jako v tom talentu? To, no vůbec. <laughs> nebylo, nebylo, to ne, něco, jako jsi ří. říkal, tak to mi nastartuje pak tu kariéru jako úplně totálně. Nebo Nebyla tam ta cena, že by si vystupoval v Las Vegas. V Las Vegas, jo, že? No, to bylo. Jo, no. jo, jo. V, jako, ne, já jsem to tak vůbec nevnímal. Já jsem vlastně, asi tak nějak v tomhle směru byl vždycky jako, uh, skromný a mě to jako každý ten. A mi se to říká vždycky. Já jsem rád jenom za to, že jsem vůbec postoupil. Já jsem fakt byl rád, že jsem jenom postoupil a ani nevěděl jsem, tam něco tam dělám. A, a takže ani já, já jsem si to ani jako v hlavě nepřipouštěl, že bych chtěl vyhrát. Říkal jsem si, no, že, že vyhraju, tak vyhraju. Můžu být rád, že jsem tady prostě, že můžu vystupovat pro ty lidi, jak jsem to měl nastaven, takže jsem potom nějak vůbec nešel. Ale co je zajímavé, to jsem nikdy neřekl, tak tam vlastně byly ta dnešní skupiny, myslím, že tam byla Mighty Shake skupina. A to je vtipný, protože tam byli tanečníci, proti kterým já jsem betloval, že mm. takže to bylo hezký, my jako jsme byli backstage, oni tam byli mm. jako taneční skupina a já tam byl jako kouzelník, mm -hmm. ale oni třeba někteří ani nevěděli, že kouzlím. takže oni u jako koukali, tým, co tam Radek dělá jako s kouzlama, proč netancuje, mm. jo? no a on i tancuje, no. takže to bylo mm. jako hezký a tím pádem jsem tam měl docela dost <laughs> díky tomu, no. to bylo super. Ty jsi i předtím zmínil ten český magický svaz, ano, členem ano. si, nejsi? Měl bych být, teda myslím jo. si, Jirko, nevím, jestli ne, A tam musím no. se dočet, že musíš slíbit nebo dát ten slib kouzelníkům, že nic neprozradíš z těch triků. Mm, mm, mm. No, tak ono to zase takhle úplně není, ale myslím si, že to každý kouzelník, který to myslí vážně, pochopí velice rychle. a Protože jako jak jsme se už o tom bavili, jak mm. začneš kouzla říkat, tak to samozřejmě je zbytečná věc, mm. jako to vůbec nemusíš dělat. a platí to i pravidlo, že většinou to dělají ty, co to fakt neumí. Když neumím, tak to učím. <laughs> vlastně to je takový platí pravidlo. No. Takže uh, tam ten slip jako se skládá, nevím, jestli se už to nějak změnilo, možná v té přihlášce, protože to samozřejmě nejde úplně ohlídat dneska, jako, jak je ta doba jako rychlá. Nejde to asi ani soudně nějak vymáhat nebo něco takového. Spíš to je na každém tom jedinci, jak si to v té hlavě porovná, jestli to bude dodržovat nebo ne. Já jsem si ten slip dal a a dodržují úplně jako na tisíc procent. Hmm. Tak jsme se bavili o tom klukovi zamaskovaném, který vlastně prozrazuje ty kouzla. Tak to je někdo z řad kouzelníků, nebo je to jen člověk, který to na internetu dokáže dohledat? Ale výhoda je ty masky. Protože... Že to prostě nikdo neví? A ne? No, ne. Že tak to, on ví, úplně, že, to, mát... že těch lidí bylo víc. Jo, takhle. Hmm. Jo. To je výhoda masky. Jo. První to byl Valentino kouzelník. Hmm. No, to se vědělo hodně rychle. Hmm. <laughs> uh -huh. A... Ale to asi nepřijeli jako ostatní kouzelníci? Ne, vůbec Myslí, ne. To je podráz. to, je pod ráz, no, to no, je jako, ne, samozřejmě to je člověk pak jako, ale já jsem to myslel dobře pro ten obor, aby se jako zlepšil. Hmm. Ale jako, když tady prostě něco má historii prostě 2000 let, jako, no, i víc, vlastně 3000 let, hmm. se to nějakým způsobem jako některé věci střeží a ten vlastně člověk jako přijde a si vlastně to začne pálit ven. Tak mi to přišlo úplně jako, hmm. jo je rozdíl, když učíte někoho tancovat, je rozdíl, když učíte někoho a krát na kytaru. A když někomu prozrazujete tajemství a víte, že to stejně se nebude učit ten člověk, hmm. že ho zajímá jenom to tajemství, tak jste prostě jako nic. Hmm. Ne. A to se vědělo hned, takže to mám, mám dokonce myslím pocit, že že ten nedopad dobře, že mu on měl, on vystupovat ve Vegas, vystupal dokonce hmm. v nějakém jako loukost hotelu tam někde v rohu a pak přišla si ta nabídka, byla dobrá, takže si tím vydělá víc, tak to poslal na hřebík. A je to možná i to, že, že se mu nedařilo, tak si tím jako vykompenzoval, že ten opor mm, jako poničil mm, lehce. Že to, mm. Může to tak být, jo. Lidi dělají všemoční věci. Tak... Je, je pravda, že spousta těch triků není o tom vlastně to provést, protože když mi to někdo ukáže, jak bych to de facto zvládnul i já, ale je těžký to vymyslet. Ale chvíli, kdy on to prozradí, tak mm, celá ta práce mm, za tím, jako, mm, jak to vymyslet, mm, jak to sestrojí všechno, to tak přijde jako v ní več. To tajemství je prostě zlomek taky toho, co, hmm. co, co vidíte. Že? Tam je, prostě, jak jsme si bavili, to charisma, je tam ten nějaký výstup. Ta prezentace, to, jak to vypadá, jak to vůbec formuješ, do jaký roviny a a říkám, a pak jsou tady prostě věci, tohle jo, to, to prozvědí, že pak jsou tady věci, prostě, které jako nevysvětlíš, hmm. které jsou už za nějakých a o to o tom hmm. možná v <laughs> Zažil jsi někdy, že by nějaký kouzelník prováděl i nelegální kouzlo? Myslím to tak, že by třeba omámel publikum, použil nějakou <laughs> drogu. Vážíš na podfukáře? Na <laughs> film, jo? Tam to udělali, ne? Tam jim dali něco do tý klimatizace a pak je, kam převezli, ale nevím o tom. A <laughs> doufám, že ne. Teda. <laughs> Ty to neděláš, teda. <laughs> <laughs> Tohle vystřihnem? <laughs> ne, nedělám. A já myslím, že ne. Teda, jako ne, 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 nevím o žádném případu, možná v historii. <laughs> to se dělaly jako šílené věci, protože třeba uh, uh, v dokonalém triku, do Prestige, uh, tam to vlastně byla krásně doba, že jo, jak si hmm. jako dělali na schvály. To k bych se možná ani nedivil, kdyby, hmm. kdyby, na sedačkách prostě byl namazaný nějaký omamný <laughs> hmm. něco a poněčil mu tím vystoupení, že se prostě převlíkali hmm. a chodili se navštěvovat a kazili si představení. To a a Jako, hlavně to byla skvělá doba. Já teda musím říct, že kdybych uměl jako cestovat v čase, tak bych se hmm. tady do té doby jako rád přenesl, protože si myslím, že to i divadlo, i, i ty kouzelníci a, a ta, ta společnost ráda chodila, se bavit tímhle způsobem. Neříkám, že teď nechodí, ale, ale měl takovou tu velkou kulturu a ty kouzelníci měli to renomé, prostě, jako, když přišel ten plagát prostě, a, kouzelíny, <laughs> že si jede. Jo? Celý město se hmm, sešlo, prostě. celé město hmm. opravdu šlo a, a to bylo jako skvělé. Tak třeba třeba se v příštím životě narodím v tom roce. Znovu. <laughs> Znovu. To bylo zajímavé. <laughs> A teď je, teď je to jako trochu posunutý, že, ale podle mě pořád ty kouzelníci mají sílu, že mm -hmm. třeba ten David Blaine, tak mm -hmm. když on má teď nějaké to vystoupení, tak i my tady z České republiky tak prostě koukáme mm, na to, jak on mm, letí na těch balonkách, mm, jak tam mm, je pod tou vodou, nebo tak, že to je pořád jako zajímavý, že je. dokážou zaujmou, mm, že to určitě mm, není jako že by to byl nějaký obor, který by já nevím, upadal nebo ne, šel šel to, to jako vůbec. Mm, mm. Mění se ten pohled, podle mě, mění se ten mm. pohled těch diváků a, a oni pak jako neví, jo. dneska tím opravdu že jako na všechno se ptáme toho Google, prostě i na to, jestli se pomalu může mít na záchod, jo, jak se správně čurá a tohle tak vlastně jako to dává trošku jiný pohled. Jo. A to už je potom na těch divácích, jestli to chtějí jako hodiny googlit, nebo se tím nechat unášet. A občas jako ani nic nevygooglí a ztratí zbytečně z, čas života. Jestli není fakt lepší, se na to jako vykašlat a nemusí si to užít. No. Ale to je na nich. Ale právě to chci říct, že to přitahuje. Jo. To je dobře vlastně. Jako to prostě, ať to v nich zbuzuje cokoliv, tak hlavně, že to něco zbuzuje. To je důležité. A ty jsi to říkal na začátku, že pak, když člověk získá vlastně to know-how a ví, jak to, to, jak to vlastně někdo mu to odhalí, mm, mm, mm. tak pak jo a, a ztratí to kouzlo mm. a vlastně no, ne, pak si. už nikdy to nebude jako předtím, Mě, když, když tak, už to člověk bude vědět. A to je fakt ze vším v životě takhle takže zbytečný hledat vysvětlení. A konkrétně i tam, kde fakt třeba fakt už nejsou Že opravdu pár kouzel je takový, jak jsou skvělý. Je to ten dotek, vlastně, co jsem dělal třeba s Marpem, kdy se dotýkám jednoho člověka a cítí to ten druhý, A to je prostě jako střelá rozná. To, znám. to, je, to, je, to, je, to mě baví. Já mám poslední otázku na závěr. Máš nějakého vysněného hosta, který se ti ještě nepodařil dostat do Revolution of Magic? Ale nemám. Asi nemám. Jako, líbilo by se mi, kdyby největší host v budoucnu jsem byl já. To je jako moje jako vize, proto asi vzniká to, co jsem říkal, že je hezký si zvádosti, ale pak jako jste hrozně závislí na tom hostu a pořád jako lidi čekají, kdo to bude, co to bude. Ale já bych chtěl do budoucna způsobit to, že opravdu jako já budu ten největší host a bude hodně lidí zajímat, s čím přijdu a co udělám. To by bylo do budoucna skvělé. To no. Tak my doufáme, že se ti tvoje vize splní. Mm -hmm, děkujeme, děkuji. že jsi k nám dorazil. Bylo to skvělé. Máme pro tebe ještě historicky nejvíc otázek od našich Patreonů, patronů, aha, aha. takže to ti ještě položíme v bonusu. Vám okay. děkujeme, že jste nás sledovali, že jste nás poslouchali na audio platformách. Děkuji. A teď přejdeme na bonus. Díky moc. Já děkuji za pozvání. Díky a čau. A zdraví. Kouzlo s kartama, ty jsi to sám říkal. Já jsem totiž dlouho přemýšlel, jestli lze vytvořit kouzlo s kartama, který vyvrací samo sebe provedení. Hmm. Tak jsem ho nazval pracovně kouzlo, který vyvrací provedení samo sebe. Dneska mi to jde. <laughs> Hele. Teď úplně říkám, co přijde. Podívejte se, kluci. Každá z těch karet je úplně jiná, jo. Rychle si vytáhneš kartu, rychle si ji zapamatuješ, rychle mi vrátíš a já ji rychle najdu. Jsi připraven? Vy se dobře dívejte a nemrkejte, jo. Ale pojď, vytáhni si jednu kartu, dělej, ale rychle, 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 ne, tuhle, tuhle, to je tuhle, to ne, to chceš, Horní, jo. Dobře. Ale pojď se na ní, ukaž divákům, hlavně na mě. Dobrý, pozor, přebírám. A hele, dáte ji někam doprostřed a teď nikdo z vás nesmí ani mrknout. Protože, a ještě jednou, protože když tím palíčkem, ještě jednou, hodíte o stůl, tak jedna vylítne a to je ona, že jo? Hele, teď to vypadá jako, počkejte, hmm. ne, Nebudeme teď tleskat, nebudem nic dělat, protože to, co jste viděli, umí spousta kouzelníků na světě. Hmm. Pokud trošku s kartama trénujete, tak zjistíte, že se tohle dá vytrénovat. Ale